Ahoj, tak můj další pokus o vyhrání téhle hry je tady. I když o tom vyhrání to moc není, to je spíš o tom zahrání. A já se hned posunu na prvních 200 milionů let a hned je to následný otřes. Teja velký impact. Ono lepší ty otřesy mít hned ze začátku, když ještě nic nemůže umřít. Rané slunce té Taury. Tak aktivní bude voda. A potom se nám tady děje tady je ta speciální věc, která mě ale teďka nezajímá. Kosmická refugia a životní formy jsou imunní, no. To mě ale nezajímá, protože radiace o síle 4, tak ta by zametla opravdu všechno. Takže tady nic není. Potom teplota o hodnotě 3. Mi taky nevadí. A ze zhora se něco rodí. Takže se nám tady aspoň objeví zeleně rezavé fumaroly, což jsou, já jsem si nedal blíž, tak dobrý. Zelená, modrá, žlutá. Zelená, modrá, žlutá. Potom tady máme UV záření, nedovoluje to žádný mutace. A je globální oteplování. Tak tohle, kdyby se stalo někdy jindy, tak to by bylo smrtelný. Naštěstí se to stalo na začátku, kdy ještě nic nemám. Takže se mi vlastně nic nestalo. A já teda nastavím pořadí hráčů. Takhle ze začátku je to skoro zbytečný, ale já to budu dělat furt, abych na to nezapomínal. Tak, můžeme přidělovat. Červený může přidělovat, takže samozřejmě jde jedině sem, nikam jinam nemůže. Zelený jde k němu. A tyhle ty dva jsou paraziti, který nemůžou se nikam vázat, tak ani se neřešej. A já teda pokračuju na autokatalytický hod, to jsou 4 kostky. Tak a máme tady 2 čtyřky, 2 pětky, to je všechno špatný. Takže 4, všechno, no takže oba jdou zase zpátky. Dostanou kompenzaci. A už budou líp připravený na příště a příště bych to tam mohl všechno ucpat. Takže, darwinovský hod nic, pořizování nic, můžu jít na začátek. Tak, já jsem to rozjel tak strašně rychle, že jsem ani nestihl sem dát značku. Takže resetneme Dčka, ráre, nic, otočíme pořizující bionty, taky nikdo nikde. A událost. Další událost. Marzovský paleoceán. Aktivní je vesmír a oceán. Mě zajímalo, jestli to má nějakou souvislost s tím názvem. Marzovský, takže vesmír. A paleoceán, takže oceán. Tak ze zhora vznikají 2 prostředí. Meziplanetární prach a marzovský paleoceán, stejný název, jako má ta událost. Já jim tam teda doplním many, takže 2 žlutý a zelená a modrá, zelená, žlutá, červená. A globální ochlazování, to je škoda. Tak nastavíme hráče, to červený bude pořád první, pak žlutej, modrej, zelenej. Přidělení nebo navázání parazita. Tak přiděluje červený. Ještě se teda rozhodnu kam. Tak já bych chtěl někam, kde je hodně man a kde se to hodně dá uspořádat. A to je tamhle ten paleoceán. Tam se, když je teplo, tak se oživuje až 1, 2, 3, 4. To je hodně dobrý. Tam by to mohlo dobře vznikat, ale teďka je sice zima, takže teďka to nevadí. Ale potom tamhle máme meziplanetární prach.
Tady to ožuje v zimě hodně, to je taky super, jenže je tady hrozně moc špatných věcí. A já můžu zacpat maximálně 4. To by bylo furt nebezpečný, ale hlavně jsou tady jenom 3 many a ještě takový nic moc. Takže já chci radši sem a budu doufat, že mi to tady nic nebude pálit. Tak já jdu sem. Tím se mi aktivuje tohleto refugium. Ale přidělím tam všechno, co můžu. Potom hraje žlutý, to je parazit, modrý parazit a zelený. Zelený se tam taky přidá a taky tam dá 2 enzymy. A sakra. Zbyde mi tam nebezpečná šestka, tak doufám, že nehodím šestku, jakože ji hodím, to je mi jasný. Tak, autokatalytický hod zase 4 kostky. Nehodil jsem šestku, zázrak. A je zima, takže oživuje 1, 2. 1, 2, takže 3 many oživím. Rozhodně modrou. A radši tyhle, ty přehozy mi moc nejdou, takže takhle to udělám. A hodil jsem dvojici, mohl bych udělat život. Tohle to teda otočím, že už jsem to hodil. Zase to dilema. Mám teďka vytvářet život. Nebo mám ještě počkat a... Ne, já nebudu čekat. Radši ne. On mi zase umře, já to vím. No ale musím to risknout, takže... Dobře, tak já stvářím život. Takže neuspořádaná mana a enzymy se zahazujou. A kdo tady stvořil ten život ještě, který z hráčů? Tak oba jsou tady 2-2, takže musí rozhodnout kostky, která je tady první, je tady zelená, takže je to zelenýho. Takže zelený má tady ten organismus. Cukry poháněná biosyntéza. Rozdělím chromozomy. Naštěstí mám i nějaký červený. Takže mi to snad vygeneruje nějaký katalyzátory, když žádný nemám. Je to darwinovský život. Ty papírky nejsou dobrý. Chce to karton. Takže já můžu pokračovat na ten darwinovský hod. To máme 2, 4, 5, 6, 7 kostek. Ježíš Maria, nemůžu nejdřív někdy hodit něco normálního. Tak hezky se mi líbila tahle ta buňka. Už nebude. Tak já tady mám jedničku. Za jedničku vygeneruju červený, takže 2 červený. Potom ho jsem hodil trojici pětek, takže za trojici dostanu jeden červený. A potom tady máme 3 pětky a 1 šestku, to jsou 4 chyby, 1 vybloku, takže 3 chyby, takže 3 atrofy, takže 1, 2, 3. A už je to vhodný akorát tak na umření. Ale ještě to žije, tak snad třeba náhodou se něco stane a přežiju to. Tak pořizování, můžu pořizovat. Tady narovnám ty pořadí, takže pořizuje červený. Ten je tady a má být otočený. Tak. Takže červený pořizuje. A ten si teda může koupit z vesmíru a z vody mutaci. To teda posunu dál, protože on určitě něco kupovat bude. Teď je otázka, jestli já chci kupovat modrý, protože mě to bude chránit proti chybám. Takže pořídím si modrou za 2. Ribosviče jsem si pořídil. To mi dodá modrý chromozom. Dá mi to schopnost Červený královny a HGT. A tím pádem červený už pořídil. Potom pořizuje žlutý parazit, který je mimo. Modrý parazit je mimo a zelený pořizuje. A ten si koupí tu červenou, protože nic jiného nemůže. To jsou chaperonové proteiny. Dostane za to červený chromozom. A tím skončilo pořizování. Protože nikdo jiný tady není.
Tak, resetneme Dčka. Ra, re, to tady není. Otočíme pořizující pionty, ty už tady jsou. A můžeme jít na další událost, která je už z období prahor. Superkontinent Ur. Vesmír se stane neaktivním. A všechny tři zbylý prostředí aktivní budou. Protočím jejich mutace, aby se to tady oživilo. Jinak já vůbec nepoužívám antioxidanty a vitamíny, ale za prvý nemám za co a za druhý to chrání proti kyslíku a za třetí mám jiný starosti. Ale vím o tom. Ze zdola se vytvoří prostředí dvakrát. Tolinové bouřkové mraky a geotermální zinek. Doplním tam many, takže dvě modrý, dvě zelený. Tak. A tady bude červená, modrá, zelená. Červená, modrá, zelená a ještě jedna modrá. Docela hodně man. A maximálně, UV záření maximálně dovolující 3 mutace, já mám 2. Takže je to v klidu a teplota se nemění, takže pořád zima. Tak nastaví se pořadí. Zelenej, žlutej, modrej, červenej a přiděluje zelenej. Má entropii zvýšenou, takže může přidělit 2. Takže kam chce, tamhle ty many se mi nelíbí, tady to je lepší. Ale tamhle se dá zase dobře oživit a je to chráněný proti radiaci. A já bych chtěl spíš třeba sem, ale jenže tam je hrozně moc chyb, takže tam nechci ani, já nemám žádný katalyzátor. Tady je to nejbezpečnější. Tak půjdu sem s těma dvouma. Jo. Jeden druhý. Aktivuje. Tak potom hraje žlutej, to je parazit, takže jakou stranou se chce přisát? Touhle. Chce zelenou nebo modrou kostku, samozřejmě ji mám, takže on se přisaje ke mně. A bere mi modrou kostku. A je to darwinovský život. Tak. Moment. Ne, nic nebude, on se nepřisaje. Protože se navazuje jenom v aktivní řadě a vesmír není aktivní. Takže máš smůlu, parazité. Už jsem si to zase chtěl stížit, ale nic nebude. Tak. Takže sem se nikdo navázat nemůže, protože vesmír není aktivní, takže paraziti mají smůlu. Tohle je taky parazit modrý a hraje červený. Červený přiděluje, taky může přidělit 2, takže já buď budu pomáhat tady, jenže tím, že budu pomáhat, budu házet víc kostkama, to znamená, že je větší šance hodit taky ty špatný. Já spíš půjdu někam, já půjdu třeba sem, abych viděl nějaký katalyzátory. Tam rozhodně hodím nějakou chybu, zase mě to vrátí, aspoň něco vydělám. Aktivuju to. Tak to by bylo přidělení, takže autokatalytický ho tam za 4. Takže je zima, oživuje 1, 2, 3, 4. Takže všechno, takže 4. Všechny jsem oživil. A všechny určitě se umřou. 3, 4, 5, 6 zabíjí. 3, 4, takže 2 zase jdou zpátky. Jsou tady ty dvě žlutý.
Takže ono mi tam dokonce něco zůstalo. Takže červený dostane dva žlutý katalyzátory. To se divím. A pokračuje tady zelený, ten má úplně stejně kostek. Ale je to pro ně bezpečnější. Oživuje jedna, dva, takže dvě. Oživí, žlutý. A co je špatný, čtyřky, nedělají nic, takže tady se nic nestalo, takže tady je to v klidu. Darwinovský hod, všechno, co má Dčko, takže tohle to jenom. 2, 4, 6 kostek. Jednička se mi líbí. Pak jsou tam zase věci, co se mi nelíbí. Takže za jedničkou mám dva červený chromozomy, takže dva červený katalyzátory vydělá. Zelený hráč. No, potom trojici tady mám něco na přehoz nemám. Takže trojice, jeden červený. A jo, kdybych si tohleto vylepšil, místo abych kupoval tuhle další mutaci, měl bych schopnost DNA a pětky by mě nezajímaly. To jsem měl udělat. To budu muset vždycky dělat hned na začátku, jak to tak na to koukám. Ale tak úplně stejnou šanci jsem měl hodit 3 šestky, takže by to bylo jedno. Ale v tomhle případě by mi to pomohlo. Takže 3 chyby. Jednu vyblokuju, takže 2 chyby. To jsou 2 atrofie, takže 2 atrofie. Přišel jsem o obě mutace. A mutace se vracejí do vesmíru. Takže jak na to musím? To byl darwinovský hod. A pořizování. Zelený pořizuje. Zelený tady. Takže znova, tentokrát už si nemůžu koupit za jeden. Moment, můžu. On mi totiž červený, který je tady taky usídlený, mi dá katalyzátor, což může. A já ho utratím a koupím si mutaci s názvem nitrogenáza. Dostanu žlutý chromozom specificity, který můžu využít pro přehození. Mám vyšší štít proti kyslíku, červenou královnu HGT. To byl modrý. Potom hraje žlutý, parazit mimo, takže červený. A červený vylepší tuhle mutaci, aby se poučil z chyb, že zaplatí 2 stejný na to, aby dostal zelený chromozom a vylepšuje. Tak. Jediný, o co přišel, je HGT, ale vyměnil to za schopnost DNA, takže teď už mě zajímají jenom 6 jako chyby. Ale něco tady vidím. To způsobilo zvýšenou hladinu kyslíku v hodnotě 2. Ve vesmíru, ale jako jsem tam sám, takže to ničemu nevadí. No a to bylo červený. Tak, my můžeme pokračovat. Resetnou se Dčka. Refugia. A otočí se Bionty. A další událost. Rozpad Valbary. Vesmír se zase aktivuje. Oceán tentokrát ne. Pobřeží jo. Pak to protočím. Pevnina ne. Takže pobřeží. Teda vesmír. Tak a děje se ze spoda. To je z pobřeží, jedno prostředí. A to je zeolitová laguna. 2 žlutý, 2 červený. Ze zhora 1, takže z vesmíru poslední.
Hluboká horká biosféra a ta má zelenou, modrou a dvě červený. Aha, ještě UV záření hodnotě 4. 4 mutace mám jednu, takže dobrý. A znova se ochlazuje. Po druhý v řadě. Nastavím pořadí hráčů. Zelený, modrý, červený, žlutý. A přiděluje zelený. Zelený má přidělený 2, může už 3, může i ten poslední. Já si musím pamatovat, že tohle je zelený hráč. On se teda přidá zase sem, když už tady je. Otázka, jestli má tam šoupnout. Já už tady asi skoro si myslím, že tady i něco vytvořím, takže já to tady zacpu. Tak potom modrý, to je parazit. Tak jakou stranou? Moment, vesmír je aktivní. Sakra. Takže jo, takže on se bude přiřazovat, no, přisávat druhou stranou. Takže je to virus se červenou nebo žlutou. Samozřejmě to mám. Takže on se naváže, ukradne tuhle tu žlutou. Je to darwinovský život, takže tady dostane Dčko. Potom hraje červený. Ten díky tomuhle má taky zvýšenou entropii, takže on se taky přidá ještě sem. Jo, mám 2, to znamená jeden můžu bez ničeho, plus další 2, takže celkem 3 můžu přidat. A poslední je parazit, ten se chce taky přisát. Druhou stranou, takže je to proteobakterie a chce zelenou a červenou. Má smůlu. On by stejně musel ukrást 2 kostky, takže jsem vůbec nemusel tohleto řešit. Zelenou by mohl ukrást, ale neměl by víc, než má tenhle, takže by ho nevytlačil. Potřebuje mít víc. A víc mých ukrást nemůže, mám stejně jenom jednu, takže smůla. Autokatalytický hod, takže tamhle 6 kostek. Tak, co tady máme? Dobrý je zima, takže 1 až 4 se mi líbí. To jsou tady ty 5 kostek, takže všechno uspořádám. A teď 3 a víc se mi nelíbí. 3, 3, 5, takže to jsou 3 věci, co se mi nelíbí. 3 a 5, jo, takže všechno jenom prostě ničí. To je většinou tak, pokud tam není žádný enzym. Takže 3 musím zase zničit. Takže vracím. A červený dostává 2 žlutý katalyzátory. Červený je tady dole. A jeden zelený. A tohle je teda vyřízený. Potom pokračuje tenhle zelený, protože taky nepočkat víc ještě kostkama. To máme 6 a ještě 2 many, takže takhle. A tamhle byla, myslím, taky ještě jedna. Takže jsem se okrad. A jsem zvyklý, že tam většinou nic uspořádaného není. Tak co tady máme? Máme tady 6. Nemáme 6, tak je to super. A potřebuji 1, 2. 2 dvojky, ty mě zajímají, víc mě jich nezajímá. Takže 2 jsem oživil, víc toho oživit nejde. 6 mě zajímají, protože ty můžou udělat něco špatného, žádná není. A 2 jsem hodil, takže já z toho vytvářím život. Takže zelený vytváří život. Tenhle ten enzym jde taky pryč. A já tady na něj nemám místo, jako obvykle. To tady musím trochu přerovnat. Tak, to je zelený. Tady dole se ještě nic neděje. Tohle to můžu zatím takhle sundat v mezičase. Šablona typu Bukival. To nevím teda, jestli opravdu něco ve skutečnosti je. Bohužel jsem se dozvěděl, že nějaký věci si ten autor vymyslel, že nejsou skuteční, což je teda škoda.
protože kdyby všechno bylo reálně pomenované, tak by to bylo mnohem lepší. Ale to je škoda, no. Tak se nedá nic dělat. Tak tohle to tady uspořádám trošku. A zelený má teda dva organismy už. Dostane to Dčko. Má sice pěkný štít proti kyslíku, ale myslím, že mu to moc nepomůže. Já nemám schopnost HGT, že bych to bych stejně nijak nevyužil. No nic. Takže já můžu pokračovat na darwinovský hod. Tak můžu vzít, začnu třeba tady odsaď. To máme 2, 3, 4, 5 kostek. Takže jednička, mám už jenom jeden červený, takže jeden červený katalyzátor mi to generuje. Potom, bohužel tady mám dvě chyby, 5-6. No, tak to skončil, máme jedna atrofie. Vrací se to do vesmíru. Moment, to se nevrací. Protože já jsem sice přišel o tu kostku, ale tu druhou mám ještě ukradenou tady, takže já to pořád mám. Je to jedna atrofie a druhou musím už vzít Beyond. Já mu tady toho zeleného vrátím. Takže dostane kompenzaci. Ne, počkat, zeleného nevrátím. To bych změnil majitele. Tak vrátím červenýho. A červený dostane kompenzaci. Aby to nevadilo, že bych změnil majitele, ale nechci s tím tady šachovat. Tak. Takže to byl tady ten darwinovský hod. Teďka tady za parazita. Ten má 3 kostky. Modrý, takže už má jednu obranu proti chybě. Ta jedna chyba zrovna padla. On ji může přehodit ještě. Má žlutý ten, hodil 4. Takže se nic nestalo. Parazitovi se nic nestalo. A tady ten 2, 4, 6, 8, 10 kostek. No tak ten už je mrtvý. Takže může dvě přehodit. Vidím tady 5, 6. Ještě jednu 5, bohužel. Takže tyhle dvě přehodím. No, takže jednu jsem přehodil. Červený nemám žádný, takže jedničky, trojice mě nezajímají. A jenom ty chyby. Takže mám dvě chyby, dvě 5. To jsou dvě atrofie, takže samozřejmě atrofuju tady ty zelený, kterých mám i tak dost. A můžu pokračovat na pořizování za otočený bionty. Což je špatný, protože já jsem odstranil toho červeného. A on mu teďka nemůže dát žádný katalyzátor. No, takže pořizuje zelený. Ten jo, má jeden katalyzátor. Takže z vesmíru tam nic červeného není, z pobřeží tam taky nic červeného není, takže nic nemůže dělat. Potom hraje modrej, parazit, ten taky nemůže nic skupovat. Červený, ten nemá zase do čeho by to kupoval, ten má za co, ale nemá do čeho. A žlutý parazit je mimo. Tak já můžu zpátky, resetnu Dčka. Potom refugia, to je jedno. Otočím bionty, jsou otočený, protože ani nic nedělali. Ještě ten parazit by se taky měl otočit, protože parazit taky pořizuje. A událost. K
Kvadrátové dělo. Všechny tři prostředí pod vesmírem se aktivujou. Já jenom čekám, kdy mi se tady zase zamrzne ta pevnina, jak v každý hře má ve zvyku. Tak a už je tady radiace o hodnotě 1. Tady ty mají štíty, tady ten nemá. Nemá. A ze zdola vznikne jedno prostředí. Vodíkový vulkán. Tam máme zelenou, červenou, modrou. Jednu modrou jenom. A zase červenou. Tak potom kyslík na jedničce. Vyblokuju, tady to taky vyblokuju, to mě nezajímá. A otepluje se. Tak nastavím pořadí hráčů. Tam máme červený, je první, modrý, zelený. Můžeme přidělovat nebo navazovat parazita. Takže v aktivní řadě. Červený může přidělovat, nemůže. Červený totiž nemá teďka žádný chromozomy entropie. Tady odsaď vypad, takže on má 0. Takže si musí vrátit 2. A myslím, že s kompenzací, že jsem si to hledal, takže dostane 2 červený. A může mít jenom jeden teda. Takže já ho můžu teďka přemístit. Chci ho někam přemístěvat. Teď je teplo. No, mohl bych se dát semhle. Do toho vodíkového vulkánu. A zase, když já chci hodně těch man, tak tam musím dát hodně těchto enzymů. A potom zase nemám za co nakupovat. Já bych radši šel někam a stvořil něco malýho, co přežije darwinovský hod a potom nakoupil pořádný mutace. Takže kde já můžu nejvíc dá uživat tady, a tady by to chtělo hrůza. Tamhle je to taky hrůza. Já si půjdu jinam. Do aktivní řady do těchto tří můžu jít. Fumaroli. To má jenom dvě many, to je málo, ne? Tam jsou 4 věci, které jsou špatné. Tady 5. Taky 5. Já bych sakra šel. Tamhle rozhodně nezůstanu, takže tam odsaď můžu tohleto vzít. Nebo že bych šel sem, tam bych mohl jít. Oživuje 1, 2. Tam to není zas tak výhodný úplně. To je sice hezký, že je tady málo chyb. Že já je nemůžu zacpat. Musel bych zacpat úplně všechny. Abych zacpal i ty 6. To je taky drahý. To je úplně stejný jako tady. Pokud jde o tu cenu těch enzymů. Ještě k tomu musím najít splatit ten jeden katalyzátor, když tam jdu. Takže tam taky nejdu. Sem, tady jsou jenom 2 ty. No, ale asi, já sem asi půjdu. Když zaplácnu tady ty 3 dole, tady nikde to není. Jo, takže já se přesouvám sem. Tak to byl červený. Potom modrý, to je parazit. Ten je navázaný, takže ten nic. Zelený. Ten může všechno. Jenže to je zelený. Ten tady nemá nic. Takže ten nic, no. Ten má všechny bionty obsazený. Já nemám ani HGT, abych si toho zbavil. No nic. Takže potom parazit se chce přicucnout druhou stranou. To je malárie. Chce zelenou nebo modrou kostku. Není? Není. Smula. No takže já jdu dál. Takže autokatalytický hod. To je jenom tady dvěma kostkama. To nebude moc výživný.
3-6 ještě ke všemu. Teplo, takže trojka. Oživuje. Já si vemu. To je úplně jedno. Třeba modrou. Modrou uspořádám. A šestka ji zase zničí, takže červený dostane modrý katalyzátor. Tak. Darwinovský hody. Už jenom za dva. 2-5 a z těch dvou kostek hodím jednu chybu. Je to možný? To způsobí jednu atrofii. Ne, to se nezahazuje. To si beru zpátky. Kompenzace. A jakož už tady nic nemám, takže to umírá. Parazit už nemá kde bejt. Tak ten taky umírá a bude číhat na dalšího. Můžu pokračovat tady, to je 2, 4, 6, 8. Moment. Ne, nic nebude. Proč já se chci pořád okrádat? Když jsem právě proti tomu bojoval. Jsem měl DNA, šestku jsem přece nehodil. Takže se mi nic nestalo. Parazit přijde hezky zpátky. Tak. Kde je ten Beyond? Tadyhle. Tohodle taky vrátím. Tak, aspoň myslím, že to tak bylo. A že tu šestku jsem nehodil. Takže nic se nestalo. Jestli zjistím na videu, že jsem hodil šestku a teď jsem to zahrál špatně, tak se zblázním. No, takže můžu házet za tohle. To je 2, 4, 6, 8. Aha. A je to špatný, jako vždycky. Dvě můžu přehodit, takže dvě šestky si vemu. Přehodím je. Padne z toho minimálně jedna pětka. To říkám. 2, 4 chyby. Takže 2 atrofie. 4 atrofie. 2 zelený. 2 zelený. No, 2 zelený kompenzace. Tak tomuhle ještě vrátím to Dčko. No teda, co to je? Jeden Beyond a jinak nic. Pořizování. Pořizuje červený, ten je tady. Samozřejmě jinak nikde není. Takže ten nepořizuje. Modrej, to je parazit, ten pořizuje až potom, takže toho nechám ještě schovanýho. A navíc mám i taky Dčko. A jelikož jsem ho tady odstranil ještě dřív, tak jsem za něj neházel, takže to napravím. Za toho virusa nebo vira. 2 4 to nic. 1 1, no, mohl něco vygenerovat, jenže nemáme červený. Nemá on červený chromozomy, takže nevygeneruje nic. No nic, to bylo, takže jako nic se nestalo. A jo, on bude pořizovat až po mně, takže toho vynechám, takže zelený může pořizovat, no. Co on může pořizovat? Já vím, co on pořídí. Ne, nevím. Já bych mu mohl červenou královnou ukrást tu moji kostku, abych ji měl. Když to ale udělám, tak tamhle ten parazit bude mít šanci ho vytlačit. Takže já mu ji radši nechám. A ukradnu si ji když tak někdy jindy, až když budu potřebovat přímo. Takže normální mutace ze všeho můžu kupovat. Já nemám nic. Asi tu modrou budu chtít. Nebo kdybych si koupil zelenou. Čemu mi to je zelená? K ničemu. Když si koupím modrou,
Získám aspoň jednu ochranu proti chybám. Každopádně bych ji stejně potřeboval, no akorát mě stojí ty dva katalyzátory, takže jo, to je kerou. Když si koupím, tuhle dostanu jenom HGT, tady dostanu mnohem víc věcí, takže si vemu tuhle. TMRNA. Způsobím vysokou koncentraci kyslíku o hodnotě 1 ve vesmíru. Což zaútočí na toho parazita. A on nemá zelenou kosku, takže mu to způsobí atrofii. To jsem nedomyslel. A ta atrofie byla z mojí mutace, která se vrátí do vesmíru. No tak to bylo pěkná blbost. Protože teďka on... Může se sem navázat jiný parazit, krást mi další kostku. Ještě jsem přišel o vylepšenou mutaci, která mi dávala DNA ochranu proti pětkám. No tak to byla pěkná blbost. No nic. To je proto, že já jsem si neuvědomil, že to útočí i na toho Vira. Aspoň mám ten pocit. Vysoká koncentrace kyslíku. Znečištění kyslíka. Já se podívám do pravidel, ale myslím si, že mi to nepomůže. To by mohlo být tady někde vzadu znečištění kyslíkem. Koukám, že to tady není. Tady to asi taky neuvidím. Tak to bude u parazita, to nebude. Kde to sakra bude? U mutací někde. U pořizování, takže fáze pořizování, to je tady. Pořízení nové mutace, znečištění tady. Pokud pořizujete mutaci nebo navazujete parazita s účinkem znečištění, to je asi zrovna ten modrý, ne? Aspoň na druhé straně. No, uvidíme potom. Pak je mutovaný organismus nebo parazit okamžitě původcem útoku vysoké koncentrace kyslíku proti ostatním organismům. Včetně případných hostitelů a parazitů. No jasně. Takže je to bohužel tak. No, takže to byl zelený tamhle. Tady teda pořídil úplně super. Tady ten může ještě pořizovat. No, takže co on může? Já mám červený katalyzátor, takže nemůžu. Já nejsem z vesmíru. Tady bych mohl koupit tu červenou mutaci, tady nemůžu. Takže nemůžu nic. Pak je žlutej, ten je mimo, a pak teda ten parazit chce pořizovat. No a ten si pořídí, samozřejmě, protože je ve vesmíru, ten si pořídí tohle. Respektive správně měl hrát hned po něm, ale to nemá takový vliv. Maximálně by to mělo vliv, kdybych já si tady koupil tu červenou. Tím pádem bych mu ji vykoupil, tam by bylo něco jiného, on by si to nemohl koupit, že by to dopadlo jinak, že by si nemohl třeba koupit tuhle, nebo by si koupil jinou. Jenže to je stejně náhodně zamíchaný, takže to podle mě nemá žádný normální vliv. Podobně jako když se hrajou karty, třeba prší, a někdo si lízne karty před tím, co si měl líznout někdo jiný, tak stejně nikdo neví, co tam je, a je to náhodně zamíchaný, ale záleží na tom pořadí vlastně, nebo nezáleží. Je to všechno stejně jenom náhoda. Tak, to je konec pořizování a já můžu jít zpátky. Resetnu Dčka. Tak já nevím, se mi nějak nedaří s těma životama. Já ještě nejsem moc daleko, ještě jsem v Prahorách, jo, takže... Ale stejně mi to přijde nějaký moc... Že mi to nějak už nejde. Tak, resetneme. Refugia, no taky předtím jsem to hrál trošku hůř, ale většinou jsem si spíš víc škodil, než abych měl nějaký výhody.
No, jak kdy, no. Tak to jsem vyřešil, takže máme tady další událost. Huronská sněhová koule. Vesmír a pevnina jenom. Ze spoda dvě prostředí, no, tak to jsem přesně nechtěl. A dokonce tady ty dvě jsou, takže to je ještě horší, než jsem si myslel, protože teď sem už vůbec nevejdu. Ale budu se dát sami mimo obraz, nebo já nevím. Tak to je eutektická solanka, modrá, červená, žlutá, červená a modrá, zelená, červená. Tak teď si to tady musím trošku porovnat, tady je červený hráč, tady dál už to pokračovat nebude. Ale ono se mi to sem vešlo, tak dobrý. Takže to byla událost, kterou ještě řeším. Kyslík o hodnotě 1 vyblokuju, nic jiného nežije. A ochlazování. Pořadí hráčů bude žlutej, červenej, zelenej, modrej. A přiděluje, nebo navazuje se do aktivní řady žlutej. Aktivní řada je vesmír a pevnina, takže oboje. Takže žlutej může, jakou stranou, druhou, to je proteobakterie, chce zelenou a červenou. Nemá, nemůže. Červený, ten je tady. Ten je tamhle. A asi tam i zůstane, ledaže by šel. Tohle je tak na stejno. 4, 5, 6. Je to hodnější. Je tady víc man. Takže já se přesunu asi sem. Jo. Já se přesunu do solanky. Zelenej. Ten už je tady se dvěma. A zelený se, kam on by se přiřadil? Že by šel taky ke mně, ať to sakra něco vyrobí. Že to je otázka. Já jsem to tam mohl zaplácnout. Jo, takže já to tady ještě zaplácnu, tady za toho červenýho. Já tam dám tohle, tohle a tohle, ať mě tady nic nedám, nechám to takhle. Tak. No a ten zelený teda půjde ke mně. No. Takže to jsem přidělil. A modrej je parazit navázaný, takže ten nic. Takže autokatalytický hod za refugium, to máme 6, 3, 6. Takže v zimě 1, 2 uspořádává manu. Takže já jsem udělal 3 jedničky a dvojku, takže uspořádám 4 many. To je úspěch, to se nevidí. Šestku jsem nehodil, která mě jediná ohrožovala. Dvojici jsem hodil, takže rovnou z toho dělám život. A teďka, kdo tady má převahu? Má tady 3 červený, takže je to červený. Červenýho život. No tak to bylo rychlý. Červenýho život. Ten se objeví tady teda. Je to termosyntéza. Jestli hned neumře, tak to i vypadá, že bude generovat nějaký katalyzátory. Ale ona si hned umřel. Jak je tam hodně biontů, tak je to prostě hodně kostek. Je to moc zlý. Tak.
To byl autokatalytický hod, víc jich tady není. Můžu pokračovat na darwinovský. Tohle je teda taky Dčko, bohužel. A vezmu to. Ještě bych si měl přečíst, jak je to s tím pořadím, jestli ty darwinovské hody se mají dělat taky podle toho, kdo je kdo. Ale můžu to tak vzít. Teď už jich je tady hodně, tak já to asi zkusím podle pořadí. Takže žlutej, ten je mimo, červený, ten je tady. Takže to máme 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 kostek. Samý šestky a pětky, já to vím. Potřeboval bych hrát nějakou hru, kde se musí házet šestky a pětky. Oni to říkám. Jenom dvě. A ještě můžu jednu přehodit. Jednu šestku přehazuju. Prosím, jedničku mi dejte. Za odměnu. Aspoň dvojka, dobrý. Takže, trojice jedna, trojice druhá, a pak zbytky. To máme dva za trojici, dva žlutý, za dvě trojice. Jsou vyřešený trojice a pak mám jednu chybu a tu vyblokuju modrým chromozomem. Mně se nic nestalo, poprvý zázrak. Tak to je super. Tak tady budu žít, doufám. Tak další je zelený. Tyhle ty dva. Tak začnu tady, tam máme tři kostky. Dvě jedničky a trojka. Takže nic. Já nemám červený chromozomy. Takže se nic nestalo. Vůbec. Tak to je taky fajn. Potom tady to máme jenom dvě kostky. Pořád snižuju. 5, 6. Tak tady se stalo teda. Dvě chyby. Nemám žádnou ochranu. Takže zelené jde zpátky. Dostane kompenzaci. A šablona tvaru Buckyball umírá. A nakonec modrej, to je parazit, dvěma kostkama. Dvě chyby. To je neschopný parazit. To je strašný. Ale vlastně teďka už mi to nevadí, on už mi nic neukradl, on už je tam jenom na prázdno. Takže on jednu atrofii dostane a dostane i druhou a tu už nepřežije. Jelikož neměl žádný moje nakažený kostky, tak tam stejně jenom čekal na to, až ho ten druhý vytlačí, nic tam nedělal, takže klidně, ať si umře. A my můžeme jít pořizovat. Zaotočené bionty. První pořizuje žlutej, to je parazit, potom červený, zelený. Takže červený, tady. Já jsem z kopců, z pevniny. A tady stihnu, takže žlutou nebo červenou, oboje mám. Co chci koupit? To už musím se dívat sem, co chci. Já mám dvě červený, takže mě zajímá všechno, co má dvě červený, abych to využil. To jsou tyhle ty. Tak, co potom mám? Potom mám od každý... Já nemám zelený. Tak to nemusím vůbec přemýšlet, ale můžu chtít zelený. Takže zelený chtít sice můžu, ale to mám smůlu. Takže se na to přece jenom musím podívat, protože chci něco jiného. Zelenou si dovolit... Co to? Jo. A modrou mám jednu. A nebo bych mohl mít dvě. To je na hvězdici. To asi nechci, nebo chci. Ne. Nebudu tady se vrhat do něčeho složitýho. Takže hvězdici vyřazuju předem, jako potom trilobita taky. Ten potřebuje tři žlutý. Opabínia potřebuje dvě žlutý. Já se k ním stejně dopracuju. Takže. No tak tady potřebuju zase jenom ty zelený, sakra. Takže já chci buď červenou nebo žlutou. A nebo modrou. Červenou rozhodně nepotřebuju, protože tři červený tady nikdo nechce. Modrou teoreticky někdo chce, tady hvězdice.
a žlutou chce Opabinia a Trilobit. Tak já si mám tu žlutou, protože tady je vylepšit na modrou. Takže zaplatím jeden. No už jsem zase tady sem. Kam si mám dát tady ty? Tak. To je mitochondrie. Byl teda červený. A pokračuje zelený. Může tady a tady. Já asi začnu tady, protože tady to chci víc ochránit. Tak já to vylepším, protože chci ochranu proti chybám, takže to rozhodně vylepším. Chcem modrý katalyzátor. I když přijdu... ne, já to nevylepším. No, to musím víc strategicky. Protože já bych určitě přišel o to dělení. Mám dojem, že na vylepšení na jejich mutacích dělení nikdy není. Takže já to ale chci. Já si spíš koupím jinou mutaci, kterou vylepším potom, protože tady můžu ještě hrát. Takže já si koupím, už si můžu koupit zelenou, což se mi zrovna hodí. Teď já si koupím tady tu zelenou, kterou potřebuju. Kvůli zelenému chromozomu. A to byl teda nákup jednoho zeleného. Druhý zelený vylepší tuhle tu mutaci. Dostane ochranu proti chybám, takže to DNA sporů a tak dále. A to byl nákup tady toho. Tak. Ještě zelený, který nenakupoval, je tenhle ten, protože je otočený. A ten může teda nakupovat akorát tady za jeden zelený, takže nic. Tak. Můžu pokračovat dál. Teď jsem zvědavej, jestli se dopracuju k tomu, že dojdu sem a při pořizování budu mít tyhle dvě mutace, nebo aspoň tuhle jednu s tím dělením. Tak resetnou se Dčka. Pak se resetnou refugia, ty tady žádný nejsou. A otočej se pořizující bionty. Jo, ten zůstal. Další událost. Jestli tam bude UV záření 0 nebo 1, tak už opravdu nevím. Není. Tropický vodní svět. Takže voda se nám aktivuje všude. A už je tady to, na co jsem čekal. Že se nám tady zasekne pevnina. A bude čekat na následný otřes. Se nám deaktivuje. Tak a stačí tři armagedony, respektive tři oteplení, aby nastal armagedon. Tak nastavíme pořadí hráčů. To je modrá, zelená, žlutá a červená. A můžeme přidělovat, nebo se navazovat parazitem v aktivní řadě. Takže modrý parazit. V aktivní řadě jsou vody. Takže nemůžou se navazovat paraziti. Super. Já ve vodě nejsem, já jsem ve vesmíru a v pevnině. Takže může zelený. Zelený má jeden biont, celkem má limit entropie 3, takže může umístit celkem 4. Ne, on má, teďka nevím, jestli se to počítá, měl by mít i tady to, raz, dva, tři, čtyři. No každopádně tohle to může umístit. A ona si bude chtít, aby dostával katalyzátory, takže tady je to nebezpečný, tady bude dostávat katalyzátor, tady ho to zabije.
Takže on půjde sem. Potom žlutej. Parazit nemůže se navázat. Potom červený. Tady má limit 3, takže může umístit 4. Takže tyhle ty 3, to já tam snad půjdu taky, protože já chci taky. No i když já tady nějaký mám. Ale mám schopnost dělení, ještě jsem o ní nepřišel. Což se může za chvíli stát. Takže já tam asi taky půjdu. Nebudu řešit žádný další životy. Aby mě to tady pozabíjelo. A abych něco vydělal. Tak uvidíme. Autokatalytický hod. Ten bude teda tady. A to máme 8 kostek. Tak. Tak, mě zajímají 1, 2. To jsou 4. Takže 4 many uspořádám. Všechny. A 2 a vejš zabíjej. 2 a vejš. No, takže i to, co oživuje, to zabíjí. Takže 6 jich zabije. Máme 2, 3, 4 a ještě 2 bionty. A bude to dostávat zelený, protože je tady v menšině. Takže zelený dostane 2 červený katalyzátory. Zelený modrý. A ještě 2 musím zahodit. Zelený už toho tam má dost. Já pošlu 2 červený zpátky. A ten dostane kompenzaci v podobě 2 červených taky. Tím je to tady vyřešený. Ale mohl bych teďka stvořit? Nemohl. Nemám tam žádnou uspořádanou manu. Takže nic. I když vlastně ještě jsem to nezjistil. A myslím, že tam musí být aspoň nějaká mana, nestačí tam být bionta. Oživit život z biontu, nevím. To na to se ještě musím podívat. Ale stejně by to nemělo moc velký smysl. Takže to byl autokatalytický hod a darwinovský začíná teď. Modrej je mimo, takže zelený. No jak tak koukám, no. Ještě mě zajímá, jestli když vzniká život, jestli když tam mám víc biontů, no jasný, že tady mám víc man, ale jestli ty many se počítají jako hráče, ale to tady asi jako hráč, jestli mu to tady asi teďka narychle nenajdu, když to je autokatalytický hod. Vytlačení parazita nechci. Tak kde máme autokatalytický hod? Otepování, navázání parazita. Oživení tady. Jasně. Takže no, to můžu oživit. To je jenom. Tak tady odsaď mám to oživení a ne uspořádání. Takže ta mana se uspořádává, ale zároveň oživuje. A ježiš, už vidím, jakou... Ne, neudělal. Aha. Já už jsem se bál, že jsem nezaplatil za vznik života katalyzátorem, ale to se dělá až na ten makroorganismus. A tam jsem se nedostal už takovou dobu, že jsem si myslel, že jsem udělal chybu. Takže sporná refugia. Původ darwinovského života. Takže, pokud jsou při autokatalytickém hodu hozeny 2 stejné hodnoty, pouze progenot, to znamená ten vedoucí,
se rozhoduje, zda si desku Refugia vezme do svého prostoru hráče a tím vznikne nový život v podobě bakterie. Aha. Pokud při vytvoření života zůstanou na desce Refugia bionty ostatních rivalů, jsou umístěny rovněž do bakterie. Takže já se rozhodnu, já se nemusím podřídit tomu. Takže já jsem tady byl velitel, jako červený, když jsem byl na tom Refugiu. A když jsem se rozhodl oživit život, tak jsem ho dal sobě, protože jsem tam byl velitel, ale mohl jsem ho dát i někomu jinému. Já jsem rozhodl, teda jestli ten život bude, ale jestli ho musím dát sobě, tak když já rozhoduju, tak jsem rozhodně... No jinému jsem ho stejně dát nechtěl, takže dobrý. Můžu pokračovat vesele. Takže já jsem tady skončil u zeleného, u darwinovského hodu. Jo, tak kdybych tady třeba tohleto teďka neměl, tuhletu moji pomůcku, abych vůbec nevěděl, kde jsem vlastně skončil a co jsem ještě udělal a neudělal. Teďka vím, že na řadě je modrej, teda zelený, a že jsem v darwinovském hodu. A jelikož to Dčko není otočený, tak jsem za to ještě neházel. Takže darwinovský hod za zelenýho, 3 kostky. Jedna, dva, dva. Jednička mi nic nevygeneruje, 2 dvojky mi nic neudělají, nic se nestalo, to v pohodě. Další, tady už to bude horší. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 kostek to ani nemám. Takže jednu budu muset hodit dvakrát. Vidím tam 6, ty se mi nelíbějí, ale můžu přehodit dokonce 3. Takže tohle to dám stranou. Tyhle 2 přehazuju 2. Jo, nechci přehodit další. Mohl bych, ale tím bych si vystavil riziku. Dobrý. Tak, co tady máme? Takže máme tady 2 4. A já si budu pamatovat, že jsem hodil 2 4 a tohle házím ještě tu 13. kostku. Tak, takže 2 4, můžu zapomenout, k ničemu mi to nepomohlo. Teďka, 1, tady mám 3, 4 dokonce. 2 5, ty mě ale neškoděj, a 3 2. Takže 2 3, za trojici mám žlutý. Takže 2 žlutý. Potom za 1, za 1 1, ježiš, to bude vejvar. Dostanu za 1 1, dostanu 2, 3, 3 jenom. 3 žlutý. Takže to je 12 žlutých. Takže to máme 1, 2, 3. A to už je maximum. Takže ještě 9. To máme 4 jiné barvy. Dáme si 2 a 4. Tak. No tolik jsem těch katalyzátorů ještě nikdy snad neměl. No a chyby teda nic, protože 5 mě nezajímají, jelikož mám DNA, takže mě zajímají jenom 6. No tak tady jsem pěkně vydělal, to se mi líbilo. A můžu pořizovat za otočený bionty. Pořizuje modrý, to je parazit, pořizuje zelený. Zelený má tady pár katalyzátorů, takže něco může udělat. Bych teďka potřeboval pořizovat spíš tady, takže já začnu pořizovat tady s tím zeleným. Že tady je bohatší. Takže zelený 2x pořizuje. Takže teďka se můžu rozšoupnout, já mám totiž schopnost dělení, takže každý bion pořizuje 2x. Takže já si zkusím vytvořit trilobita, ten je nejdražší. Trilobita, když jsem takhle bohatý, ještě mám dělení. Takže, co já potřebuju? 2 červený mám. 3 žlutý mám, zázrak. 2 zelený nemám. A 1 modrou mám. Já potřebuji jenom zelenou 1. Co to je? Já jsem se tady ani nerozšoupnu. Tak já si koupím takhle. Tady tu mutaci.
Já to ani nevyužiju. Reverzní citrátový cyklus. Tak. A už na to mám. Tak já jsem tady na pokraji smrti pořád. Já na to nemám, počkej. Jsem chtěl zelenou. Aha, tak to nebude tak jednoduchý. Tak a teď ještě po druhý pořizuju za zelenýho. Otočím, až pořídím. Takže vylepším to zelenou. Vylepším tuhle mutaci zeleným katalyzátorem. Tak a teďka mám tu zelenou teda. Teďka jsem za něj dopořídil. No a teďka už mám všechno, co potřebuju. Že? Jeden modrý, dva zelený, tři, dokonce čtyři žlutý a dva červený. Takže já platím jakýkoliv katalyzátor a přecházím na trilobita. Tak jsem vytvořil život ve vodě. Ten už nebude darwinovský, takže tečko jde pryč. A teďka to ještě musím vyřešit. Takže trilobit stál jeden modrý chromozom, dva zelený, tři žlutý, dva červený. Tak, mutace se vracejí do pevniny. A byl mi tady žlutý chromozom v podobě orgánu a ten mu tam nepasuje, takže ten se taky zahazuje. Potom je to červenýho a zelený půjde na střevní bakterie a druhý zelený už tady místo nemá. Ale moment, to dělám takhle chytře. Tenhle zelený se teda vrací s kompenzací. Takže, a já mám trilobita. A díky tomu, že jsem stvořil makroorganismus, tak se odhazujou události všech pravor. Protože jsem zamořil moře kyslíkem. Ale ještě jsem neskončil. Ještě furt zelený hraje. Protože tady má ten jeden neotočený biont. Ten, který nakoupil, jsem potom vyřadil, takže on ještě může tady. A nakupovat, bohužel už jenom jednou, ale furt lepší než nic, takže on si koupí, tady má jenom dva orgány, ale oba mají společný všechny tyhle výhody, takže si může koupit jakýkoliv, třeba ten modrej. A modrej orgán to je vajíčka se skořápkou, který mu dají zvýšej štít proti teplu, ignorují ozónové záření a dávají mu schopnost Červené královny. Tak to byl nákup tady za toho zeleného. V červeném organismu. Tak. A zelený ještě tady ve zeleném organismu. A tady může něco vymýšlet. A co on tady vymyslí? On spotřebuje všechno. Tak co on si může koupit? On si může koupit tady z těch třech. Tamhle ochranu proti teplu, ochranu proti kyslíku, tu jednu mám, a modrý ochrana proti chybám. Tak potřebuje tady něco víc modrých, určitě jo. Dickinsonia potřebuje tři a tady hvězdice potřebuje dva. No, tak potřeba všechno. Tak co ještě vůbec nemám? Vůbec nemám ochranu proti teplu, takže já si koupím tamhle tu červenou mutaci. Neaktivní řada, ale já jsem z vesmíru, takže můžu. Tak. A když já už tady mám vlastně ochranu jedna, no tak teď mám tři. A hlavně mi to může generovat ty katalyzátory. Tak, no a víc toho tady nenakoupím, protože víc biontů tady není. Tak, to bylo teda pořizování zeleného, potom žlutý parazit mimo
A červený, ten může ještě tady, takže ten jasně koupí za červený. Ne, počkat, to je zelený orgán. Zelený orgán. Chitinová kutikula. Tak a jelikož už má všechny orgány, jenom dva. Asi protože je tak drahý, tak má jenom dva orgány, aby to byla výhoda. Takže on vylejzá z moře na sucho a stal se z něj hmyz. On tyhle orgány ztratí. Je to červenýho a zelený půjde zase na střevní bakterie. Takže já mám už suchozemský hmyz. Tak dobrý. To bylo teda pořizování za všechny. Všichni jsou vyřízený a můžu pokračovat na bod 1. To je resetová Dčka. Refugia. Tenhle ten teda dostane ra, jako rakovina. Se tam bude házet za něj rakovinový hod. Otočej se pořizující bionty. Tady už má teda 4 orgány, může koupit. A to je všechno, může jít na událost, která je ze Starohor. Starohory a tohle jsou Prahory. Gaia ozónová vrstva. Tak to je tady vždycky, když mám ochranu. Aha, já ji teďka nemám, jsem měl na tom trilobitovi. To jsem teda rychle přešel na sucho. Všechno se tady aktivuje. A vzniká ozonová vrstva, takže ozonový záření mě už neohrožuje nikde. Tady je to zaseklý, tak tady to míchat nebudu, protože to vlastně není aktivní. Tak, útok kyslíkem v hodnotě 1, tady mě to neohrozí vůbec, nemůže, tady taky ne. A ozonová vrstva. No. Teplota se nemění, takže je furt zima. Tak, nastavím hráče, žlutej, modrej, červený, zelený. Přidělení nebo navázání parazita. Takže žlutej je parazit jakou stranou, touhle, a chce zelenou nebo červenou kostku, to samozřejmě má. Mám. Takže se navazuje semhle. A krade tu červenou. Tak zase nic nebudu generovat. A je to darwinovský život. V aktivní řadě. Bohužel vesmír je aktivní. Takže může. Sem nemůže, i kdybych měl nějaký orgán, takže nic. Modrý parazit, jakou stranou? No to je jedno, on stejně mě nemůže vytlačit, nemá tady možnost ukrást dvě kostky, takže to ani nebudu řešit. A červený. Červený může přidělit všechny. Zase budu zapomínat, kdo je jaká barva. Zelený je nahoře, červený je tady dole. Protože teďka ty bionty všechny přidělím někam. A přidělím je asi sem, i když já mám zase dost teďka. Takže teďka už katalyzátory moc vydělávat nemusím, teďka bych se mohl soustředit na to. A sem bych je přidělit mohl, i když je to zaseknutý, protože už tady mám biont, jinak bych nemohl. To je. Teďka ale budou chodit ty radiace hodně, se mi zdá. Takže ona je zima. Že bych šel do toho prachu meziplanetárního. A to moc nebezpečný. Tady oživuje 1-2 všude. Jenom tamhle v tom nesmyslu hodně, takže já půjdu. Kde bych ještě ten život mohl vyrobit? Těžko. No já snad půjdu semhle. Zaplatím teda 2. Katalyzátory za 2 bionty. A ještě tam dám 2.
Nebo tam dám rovnou 3. Dám tam 3 enzymy, tak. A ještě asi tohodle tam pošlu. Nebo tady chci vydělávat. Já ho tam asi nepošlu. Ho nechám tady. No těžko říct, no. Nechám to takhle. To byl teda červený. Přiděloval a teď přiděluje zelený. Ten je tady. Ten má limit entropie 1, takže může přidělit 2. No, i když on má takhle 2. Takže on, no, každopádně ho může přidělit. A on asi půjde taky sem, aby to tady zase podpořil, aby něco vydělal. Tak. Autokatalytický hod, takže to máme 4 kostky. Takže jedna, dva oživuje. A nic jiného se tam neděje, protože všechno jsem vyřešil enzymama. Tak potom tady to máme 6 kostek. Tak zase 1, 2. Takže jenom 2. To dostane červený. To je tenhle. A já chci... Tady budu kupovat žlutý, potom modrý. Červený hodně nechci, tak já si koupím třeba modrý. Nebo koupím. Oživím modrý, protože vím, že už umře. A umře jich 2, 3, 4, 5. Takže o 2 vejš. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Všechno vlastně. Takže všechno umře. Takže červený dostane jeden modrý katalyzátor. A potom tyhle se všichni vrátí, takže červený jde zpátky s kompenzací. A tyhle ty dva jdou taky zpátky. Taky s kompenzací. Ale se zelenou. Tak. A darwinovský hod. Ten máme tady. Tak, co na to řekne parazit? Ten hází 3 kostkama. A ten má jednu chybu, kterou může přehodit, protože má žlutý biont. Tak 2 jedničky, ta je dobrý, protože má červený chromozom, takže za jedničku generuje chromozom v barvě parazita, takže 2 žlutý vygeneroval. Konečně se jednou vyplatil. A potom pokračujeme. Modrej, to je parazit mimo. Červený, to je tady. Ten nedělá darwinovský hod. Tak zelený, ten pokračuje. Nebo háže 3 teda. Taky. Ochuzený. Tak jedna jednička červenou kostku mi ukrad, takže nic. 5, tu vyblokuju. Takže taky nic. No a můžu pořizovat za otočený bionty. Tak. Žlutej by pořizoval, ale bude pořizovat později, protože je to parazit. Modrej pořizuje, to je parazit úplně mimo, takže ten nic. Červenej. Červený tady může jednou pořídit. A rozhodně si pořídí za žlutej katalyzátor orgán, který se jmenuje chráněné vzdušnice. A to je ochrana proti suchu. To je důležitý. A dál červený už tady není, takže zelený. Zelený, já začnu tady. Zelený si pořídí. Asi si pořídí. Modrý orgán. A to
okřídlený dospělec. Získá červenou královnu a ochranu proti teplu. To byl zelený tady. A zelený tadyhle bude kupovat... Co on by... Já když si ukradnu zpátky tu kostku, tak právě dávám šanci tomu druhému parazitovi se tam nacpat. Takže já ji ještě asi krást nebudu. Mně stačí, že tady mám tu ochranu proti teplu. Tak já můžu nakupovat i z těch tří. Tak co tam máme? Já potřebuji rozhodně zelenou, že jo? Já bych potřeboval vyrobit cokoliv. Zelenou potřebuji úplně všechno. Takže rozhodně zelenou. Ale žlutá by se taky hodila. Schopnost dělení nemá. Má tam něco schopnost dělení? Ne. No, takže já vůbec nevím, co koupit. Že bych koupil modrou, to bych měl dvě modrý. To potřebuje hvězdice Dickinsonia. Spíš Dickinsonia. To je levnější, že bych šel na modrý. Kdybych měl tři modrý, tak aspoň by mě to hodně chránilo proti chybám. To asi zkusím. Takže bych mohl vylepšit tuhletu mutaci. Zase přijdu určitě o ty štíty. Když si koupím... Jo, dobře. Máme ozonovou vrstvu, takže já si můžu koupit... Ne, počkat. To má zase kyslík. To by zase zabilo tady toho. Což by mi zničilo tuhletu mutaci. Ne, s vysokou koncentrací kyslíku nic. Nechci mít společný. To je ale pech. To je škoda. Já jsem chtěl tu modrou. Takže tamhle to má taky vysokou. Hladinu kyslíku. A já mám štít, když si to koupí parazit. No tak to je... Támhle ty dva nechci, protože já nechci zabít. Respektive nechci přijít o tu svoji kostku nakaženou. Tak mě zbyde jenom koupit si tady tu. Tak dobře, koupím si tohle. Zelenou mutaci, Calvinův cyklus. Což mi dá větší ochranu proti kyslíku. Mohl jsem si sice vylepšit tuhle tu mutaci, ale jak říkám, nechtěl jsem přijít tady o ten štít tepla, vysoký. Měl bych pak modrou kostku. No ale zase na druhou stranu, já nemám to DNA, tady bych si uvědomil, tak bych si to radši vylepšil. No nic, nevadí. No to je teda vyřízený. Teďka poslední, jak vidím, že nehrál parazit, jinak bych to zase zapomněl. Takže parazit nakupuje. A ten... Ten si může nakoupit tady ty tři. Takže hodím kostkou, kterou chce. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chce tuhle. Zaplatí modrou. Dostane RNA ribozym. A zvýší mu to štít proti teplu. Tak, resetneme Dčka. Rakoviny, refugia. Refugio tady, jinak nikde nic. Otočit bionty. A událost. Super zážeh té Taury. Vesmír, vody. Takže jenom protočím, už jsou dávno aktivní. No a už začínají zase ty radiace. Ta
Takže tady nic, ale tady v hodnotě 1. Tak teď se to začne čistit. Teplota o hodnotě 2. Takže začnu třeba, nemusím začínat u parazita, začnu něj, protože nezačnu. Je to vlastně, ovlivnilo by to něco, kdybych začal nejdřív někde jinde? Asi ne, mám takový dojem. No, vlastně ovlivnilo. Protože když já tady s tím, kdybych tady měl vylepšenou mutaci, měl ukradenou jednu kostku, takže jednu kostku bych tady ještě měl. A teďka bych začal, měl bych začít teoreticky bakterií. A ta kostka by mě před něčím ochránila. Ale kdybych začal parazitem, ten by mohl umřít. Tu kostku by vzal sebou do hrobu. Respektive tu svoji nakaženou, tím pádem by i když on vlastně, když by ji vzal do hrobu, jo? Mohl by vzít do hrobu díky tomu mutaci, na který už nemám žádný kostky svoje. A ta by mě už neochránila proti tomu. Takže ono to má smysl, že já musím i tady. Tady řešit ten počet, to pořadí hráčů. A já ho tady nastavu až po události. Takže v té události bych měl nejdřív nastavit počet hráčů a pak teprve řešit tady ty všechny věci. To je zajímavé. Takže to bych měl ještě tady nějak vyřešit. Sice nevím jak, když druhý krok je událost. Takže nejdřív musím táhnout událost, potom nastavit pořadí hráčů a potom teprve vyhodnotit událost. No začíná to být komplikovanější. No nevadí, dobře, tak teďka to vemu tady. Takže nejdřív parazit. Na něj útočí vysoká teplota v hodnotě 2. On má jeden štít, takže o hodnotě 1. Dostane jednu atrofii. Takže mu to zničí tu mutaci, co si právě koupil, která jde do vesmíru. Potom červený, teď tady, teplota o hodnotě 2, to vyblokuje v klidu. A potom teda modrej, já koukám na zelenýho, vidím zelenou a říkám modrej. No nevím. Potom zelený a ten má tepelný štít tady 3, takže v klidu. Rakovinový hodce řeší tady za toho. Takže právě jsem ho hodil. 2, 4, 6. Nemám bohužel ochranu, takže 5, 6 mě zajímají. A to jsou dvě chyby. A ty dvě chyby vyblokuju. Mám 3 chromozomy, respektive orgány. 2 chromozomy, 1 orgán. A hodil jsem trojici. Ta mě nezajímá, ale zajímají mě jedničky. A za každou jedničku si můžu vybrat, jaký chci katalyzátor. Takže já si vyberu žlutý, modrý. A ještě nějaký, který asi nemá smysl. Takže ještě žlutý. Bych chtěl aspoň dvojice. Tak to a UV záření nás nezajímá, jelikož už máme ozonovou vrstvu. Tak, teď nastavím teda pořadí hráčů. Takže žlutý, červený, zelený, modrý. A přidělení, navázání parazita v aktivní řadě. Žlutý je parazit, takže ten nepřiděluje. Červený se přidělí někam. On teoreticky, že bych šel tamhle nahoru, kdyby tam stvořil něco, pomůže to něčemu, by mohl jít někam jinam, ale sám někde jinde. Ale pak by se mohl dát dohromady se zeleným. No jenže kam? No, můžu sem. Tady to nemá smysl. Nebo tamhle, tam to taky nemá moc smysl.
Tak já půjdu sem. Díky tomu to aktivuju. A to byl teda červený. Tamhle zůstanu, ale nechci tam přidávat další. Zelený. Jakou má entropii? Zelený je i tady, takže má maximum. Takže oba zase může dát kam chce. A on se přidá k tomuhle tentokrát. Jo. A pokračuje modrý a ten se chce navázat někam, takže jakou stranou? Dva. To je tahle strana. Chce červenou nebo žlutou kostku. Červená, žlutá má smůlu. Červená, žlutá. Tady smůlu nemá, bohužel. Takže on jde sem. A krade mi zrovna ten orgán, který já nutně potřebuju jako jediný. To je ta ochrana proti suchu. Tak. To jsou všichni. A autokatalytický hod. Takže tamhle máme 4-5 kostek. Takže 1-2 potřebuju, jenom jedna. Takže jedničku musí zelený. A jednička, potom tam jsou už, jo, pak mě nic nezajímá už, no, já to tam mám všechno vlastně bezpečný, takže tam si pomalu oživuju život, to je v pohodě. A pak tady máme 2, 3, 4, 5, 6. Tak, tady to bude horší. Takže tady zase 1, 2 mě zajímá, takže to jsou 2. Ty oživím. A potom tady máme 3, 4, 5, 6. Takže to jsou 4, které musím zničit. Takže vede tady červený. Takže odměnu bude dostávat zelený. Kolik jsem říkal? 2, 4 zničit. Takže 2 červený. A ještě 2. Kdybych vrátil zelenýho. Tady už toho tolik potřebovat nebudu, tak já vrátím oba zelený. Tak, ale takže on dostane další 2. A už je na limitu se zelenýma. Tak, tím je tohle refugium vyřešený. A další už tady není, takže darwinovský hod. A ještě jsem zapomněl tady přidat virovi. Dčko, protože i když je na makroorganismu, tak furt je to mikroorganismus. Takže kdo začíná žlutej? Žlutej 3 kostkama. 1, 6, 6. Šestku může přehodit 1. To udělal dobře, takže 1, 6, 6. Takže vygeneruje 1 žlutej katalyzátor. A 2 chyby. Takže 1 chyba a 2 chyba umírá. Potom pokračuje, to byl žlutý. Potom pokračuje červený. Ten je tady, takže to nic. Potom zelený. 2, 3, 4. Jo, počkat. Jak to, že tady mám kostku bez toho? Jo, to byla ona. Já myslím, že byla žlutá, nebyla, takže ta mutace bez kostky se musí vrátit do vesmíru. Tak 2, 4, 4 kostky. Tak máme tady 2 dvojky, 2 3, takže to se vůbec nic nestalo a vygenerovalo mi to 1 červený katalyzátor za trojici dvojek. Takhle. No a poslední modrý, to je parazit taky za 3 kostky. Jako ten minulej. Doufám, že neumře. 1. Nic nevygeneruje, nemá červený. 2, 4 to nic nedělá, takže
Klidu. A můžu pokračovat teda na pořizování. Žlutej už je mimo, červenej. Ten si pořídí. On si to nepořídí, sakra, teď on mu to ukradl tenhle. Červenou královnu ale mám, takže využívám červenou královnu a kradu si tu kostku zpátky. Tak. Potřebuju tady ten orgán. Tak to byl červený. Potom hraje zelený. Takže tady, aby to dořešil, tak on koupí. Ne, já se ho zbavím. Využije zase schopnost červený královny. Ale tentokrát bude krást modrej. Biont. Parazita. A mnoho pohltí jako endosymbionta. Dostanu peroxizom pcd. A díky tomu se mi zvýší štít proti teplu a ochrana proti rakovině. Tak to zařídil tady ten zelený. A parazit jde ze hry. Už je pohlcený, už má smůlu. No a zelený ještě tady. A tady můžete napořizovat. K čemu já jsem se to tady uchýlil. Chtěl jsem tady tu Dickinsony. Potřebuju něco modrýho, to samozřejmě k nákupu není. Ani ve vylepšených, tady prostě modrá vůbec není. Je tady spora, můžu nakupovat i tamhle dole. A takže to si koupím červenou. A zrovna červenou nepotřebuju. Já si rozhodně vylepším nějakou mutaci, abych... Žlutou potřebu? Jo. Takže já si vylepším tady tu modrou. Dostanu za to žlutou kostku navíc. A doufám, že tam bude DNA jako vždy. To tam je. Je tam mnohem víc věcí. Ještě bych potřeboval to dělení. No. Je tam vyšší štít na teplotu, ale jenom jeden, předtím jsem měl dva. Červená královna, chemoselektivita, můžu nakupovat za jakoukoliv barvu. A HGT. Tak to jsem tady vyřídil. Pak nám zbývá ještě modrej. Toho jsem teda se měl dát v obráceně, protože to byl původně parazit, takže jakože prostě za něj nakupuju v obráceně. A za modrýho už za něj nakupuju já, protože jsem ho vstřebal a nakoupím za něj třeba ten modrý orgán. To mě chrání proti rakovinovým chybám. To je metamorfóza. Co to sice jmenuje jako orgány. Říká se tomu orgány, ale často jsou to jenom nějaké vlastnosti. Tak. No a to je všechno vyřízený, takže já můžu jít na další krok. Na další kolo. Resetuju všechny značky. Pak jde na řadu událost. A to je dusíkový hladomor. Aktivuje se jenom voda. Tak já bych potřeboval schopnost dělení někde si ještě nakoupit. Tady furt se nechce objevit. A já bych měl asi protáčet i ty ne... Když je tady aktivní, to je teď není, takže teď ne. Ale když je tady aktivní, ale přitom je zamrzlý. Tak je otázka, jestli to mám protáčet, protože ona je jakmile... No ona to prostě ne, nemám to protáčet. Není to aktivní řada, i když se tady má aktivovat, tak prostě není. Takže nic, dobrý. Jo, událost. Takže tři radiace. Ochráněný, tohle jde. Umírá. Tři radiace. To je šílený. Umírá. Všechno tady zmizí skoro. Ne skoro, ale jo, opravdu všechno. Že tři radiace, to je moc. Takže to se tady všechno vyčistí. Tohle se taky vyčistí a bohužel je to ten případ, kdy nedostávám kompenzaci. Mám takový dojem. Potom teplota o hodnotě 1,
To mě taky vyděsí, tady ne. Ale ta, jo, nevyděsí, naštěstí tady mutace helikáza mě zachránila. Protože je to štít proti teplu. A potom ještě kyslík, ten vyblokuju rovnou tady, ale mohl bych i tady a tady. A tady je to taky v pohodě. Tak, teplota se nemění, pořád je zima. Nastavení pořadí hráčů. Zelenej, modrej, žlutej, červenej. Přidělení nebo navázání parazita. Tak, zelenej přiděluje. Může přidělovat, kde má všude bionty. Může přidělovat maximum, že by se tamhle přidal do toho, do té hluboké horké biosféry. A nebo že by šel do meziplanetárního prachu, může tam toho dost ucpat enzymama. Jo, bude sem. Bude sem, bude moct potom přehazovat první hod. Ale nacpe tam, on může generovat tady ty červený. Takže tady to takhle trošku zacpe. Zelených má maximum, takže ještě takhle. A ještě jeden mi tam mohl dát a už mě děsej jenom šestky. Tohle si ještě nechám, abych tady mohl něco pořizovat. Potom modrej. Ten je tady, nic. Žlutej je parazit, ten se chce rozhodně přisát sem. Ten, co tam přisaje, to je jasný, už trojka tímhle. Zelená, červená, to je zelená. Já si ukradnu ale zpátky. Teď mi to totiž nevadí, pokud neumře. Protože já díky červený královně si to ukradnu zpátky. A už ho nemá kdo vytlačovat, takže mi to nevadí. A pak bych ho ještě mohl pohltit rovnou. A červený může přidělit jeden sem a ještě za to zaplatí. Tak, autokatalytický hod. 4 kostky za zelenýho. A může přehodit, když se mu to nebude líbit, protože zelený na zeleným. Tak je v zimě 1, 2, 3. To je všechno v pohodě, ale ta 1, 6, ježišmarja, ona tam musela padnout. Jo? No a 1, 6 ničí enzym. A ničí jednu manu, takže zelenej, třeba tu žlutou. Ne, já zničím tu zelenou, když jsem zelenej. Takže dostanu toto. A hodil jsem dvojici, takže já to oživím. Já už nebudu čekat, tady tu zelenou si když tak koupím. Takže já z toho vytvářím život. Patří to zelenýmu samozřejmě. Tohle teda zahazuju. Fotokarboxylace. To snad vyrábím každou hru. No, ochrana proti chybám 0. To není moc dobrý. Uvidíme, co se stane. Když to přežiju, musím hned nakoupit modrý mutace. Tak, další autokatalytický hod je tam. Za to je 6, 8 kostek. 2, 4, 6, 8. Tak, oživuje 1, 2. 1, 2, takže 2 dvojky, to je v pohodě. A víc mě nezajímá, nic mě nemůže ohrozit, dvojici jsem hodil, vytvářím život. Enzymy se zahazujou, tohle bude červený život. A je to extrémofilní kondenzace. Teďka tady mám těch životů dost, ale oni hned poumírají, tady mi to teda snad aspoň vygeneruje hromadu katalyzátorů. Tak, vejde se to do záběru. Vypadá, že jo. To šoupnu sem. Paraziti už nebudou moc nebezpeční. Tak. Takže.
Dám tomu Dčko. Takže já to šoupnu ještě jinam. Sem. Tak. Dček je tady nějak hodně. Už jsem tady vyřešil všechny refugia. Ostatní umřeli. Darwinovský hod. Tak začíná zelený. Takže zelený může... Zelený je tady a tamhle. Tak začnu odsaď. Ať to má za sebou tady ten chudák. To máme 4, 6. Teď tady napadají chyby. Já nemám, mám jenom dva převozy, které mi většinou nevídou. O! To vypadá dobře. Jednička by generovala, kdyby měla co? Mám dva převozy, takže dvě můžu přehodit a mám jenom jednu chybu, takže... Trojici jsem nehodil žádnou, takže nic jsem nevygeneroval, jedna chyba, musím přehodit. Tak, jedna atrofie. Tak pětku jsem přehodil na šestku, no, to se mi moc nepovedlo. Pak tady máme druhýho zeleného. A ten bude házet 2, 3, 4, čtyřma kostkama. To snad nebude tak nebezpečný. Jednu můžu přehodit, jednu můžu vyblokovat. Se nemělo nic stát. Jedna chyba, jinak nic. Takže přehazuju. Nemusím ji přehazovat. Protože mi to k ničemu nebude. I kdyby hodil jedničku, tak mi to nic nevygeneruje, takže nemusím, takže to je v klidu. Chybu vyblokuju tady modrým chromozomem. Tak, to byly zelený, pak pokračuje modrej, ten je tady nic. Žlutej, parazit, ano. Moment, tady byl ještě tenhle ten. Takže ještě před parazitem, jo, teď až červený, dobrý, je to v pohodě. Takže, tenhle ten bude házit třema kostkama. Paraziti většinou hážou třema, když ještě žijou, jakž takž. Takže 1, 2, 3. Jednička nevygeneruje, protože nemá červenou kostku a nic se mu nestalo. A poslední je červený, to je tenhle. Tady za toho se nehází Darwinovský hod, jenom za Dčko, takže tohle bude horší. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kostek. Tam bude hodně chyb. A je jich tam hodně, takže se s tím rozloučím. Tak nejdřív si tady vydělám aspoň něco o trojice. Mám nějaký převoz? Nemám. Jedna trojice. Žlutej katalyzátor. To jsem toho moc neviděl, jsem čekal, že tady na tom si nabagruju. Jenže bohužel nepadla jednička. A potom tady mám raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři. Jenom tři chyby. Jo. Jednu vybloku, takže dvě. Takže zahodím tady ty dva. Dvě atrofie. No to byl Darwinovský hod. A můžeme jít na pořizování. První pořizuje zelený. Tak, zelený, tady bych měl mít otočený bionty, protože tady ještě všichni pořizujou. Tady by měly být všude, já jsem je neotočil. A nebo jsem je tady stvořil a při stvoření jsem je neotočil. Tak. Takže zelený. Koupí ten poslední. To ani kupovat nemusí, ale ono koupí. Ať to mám komplet. Srážlivá hemolymfa. Tak. A hmyz je kompletní. To byl zelený. No a teď už tady nebude potřeba nic pořizovat. Tak, zelený je ještě tady. A tady chce rozhodně koupit
nebo si vzít tu kostku vlastně zpátky. Takže on použije schopnost červený královny, zaplatí zelený a krade zelenou kostku zpátky. Tak. Pak je zelený ještě tady. No a tady to bude horší, protože teďka řeší tady dva tyhle mikroorganismy. Nevím teda. On je z vesmíru, takže on si může z prvních třech řad koupit něco. On si koupí tady tu ochranu proti chybám. Zaplatí za to bohužel dva. Dva stejný. Koupí si mRNA. A to znamená, že dostane modrou kostku, modrý chromozom. Myslím si, že mu to moc nepomůže, ale do budoucna. Tak a hned jako další si koupí tu žlutou, která se tady objevila, protože má schopnost dělení, ale ta tam taky dlouho nevydrží. To musím pošoupnout trošku jinam. Tak a tady teda zelený dopořizoval. Zelený už jinde není, takže může jít na řadu modrý. Ten je tady. Toho otočím, protože ten už nic tady pořizovat nebude, jelikož už není co. Potom žlutej. Žlutej je parazit. Ten si chce koupit, co může. On si může koupit tu první, pak modrou si taky může koupit a zelenou taky. Takže on chce si něco koupit. Jedna, takže tu první. Naštěstí zaplatí jenom jedním katalyzátorem. Dostane schopnost jednoho přehozu. Tak. A to byl žlutej a teďka červený. Červenýho máme jenom tady a tady. Takže tady ho otočím, protože tady nebude dělat nic. A tady bude třikrát dělat něco. Ty katalyzátory už se mi trošku krátěj. Tak co on tady bude vymýšlet? Zase z prvních třech řad může něco nakoupit. Co to bude? Já bych asi vzal tu modrou, jo. Ale moment, to se mi nelíbí. Tu nebudu brát. Protože ta zvýší kyslík ve vesmíru. V hodnotě 1. A vesmír je i tady a tady. Tady by mi to nevadilo, tady mám štíty 2. Tady mi to taky nevadí, ale vadí mi to... Hele, tady mi to taky nevadí. On má mutaci, která mu dává štít, ten parazit. Proti vysoké koncentraci kyslíku. Takže mi to nevadí, takže ho to nezabije. Protože kdyby ho to zabilo, tak by mi to vadilo. Já ho chci totiž přetvořit k sobě. Takže můžu. Takže já si koupím tu modrou. Tak červený ji nakoupil. To teda zvýší ten kyslík o 1, o zelený chromozom, takže 1 ve vesmíru. To je tady, vyblokuju, vyblokuje parazit, vyblokuju dvakrát. Tak. Potom ještě tady mám dva nákupy. Takže další nákup. Tady už si taky budu muset brousit zuby na nějaký věci, ale na co? Modrá stačí jedna, řekněme, potom tři zelený. To by byly mořský řasy, to bych mohl zkusit. Tři zelený, zelená tamhle je. A tady to, jo, to je dobrý. Tak jo. Takže já si vylepším. To je tady odsaď, musím platit. Já nemám zelený katalyzátor, to snad ne. Tak zaplatím dva červený. Abych si vylepšil tuhle mutaci, co jsem si teď koupil. DNA polymeráza. Takže mám DNA. Potom mám imunitu. Tam je teďka mě moc nezajímá. Můžu nakupovat za jakoukoliv barvu.
a můžu protočit balík od příštího kola. Tak to byl nákup tohohle. Já potřebuji ty zelený, jenže to bych musel zaplatit zase 2, abych si koupil zelenou. Asi to udělám, ale. Jo, takže já to udělám. Takže zaplatím 2, kupuju si trávící enzymy a díky tomu získávám zelený chromozom a to jsou 3. Teď už bych mohl vyrobit ty mořský řasy, ale já už nemám krok. Tak v příštím kole, pokud to přežiju. Takže to vypadá, že byl červený a nikde už nikdo otočený není, takže dobrý. Můžu resetnout Dčka. Ještě tady. Jsem si nějak rozšoupnul s těma životama. Hra je resetlí, refugia, tady žádný nejsou. Otočit bionty, tady je otáčet nebudu, jelikož tady nic nebudou dělat. Tady ale doufám dělat budou. Tady taky, tenhle ten snad ne. A tady ty 2. Tak. Událost. Médejna pomsta. Takže tohle to je aktivní, tohle to se protočit nedá, tady žádný mutace nejsou, tohle je zaseklý. Radiace není kde. Sucho, mám štít proti suchu, rakovinový hod. Zajímají mě jenom 6, jelikož mám... No jo, jelikož mám ochranu. Kdybych si tady nekoupil tolik těch orgánů, tak bych házal méně kostkama a měl menší šanci na chyby. Ale zase, když hodím jedničky, můžu vygenerovat katalyzátory, takže mám větší šanci na to hodit jedničku. Takže 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kostkama. No, mám tady 3, 4 jedničky, takže 4 katalyzátory. Co já budu chtít? Vůbec nevím. Takže já si vemu od každého jeden. Tak. A potom mě zajímají 6 jenom, to je jedna. Tu v pohodě vyblokuju, mám 3, 5 štítů proti chybám. Takže to mi akorát pomohlo. Otočím, že jsem to použil. Potom kyslík v hodnotě 1, vyblokuju. Parazit to vyblokuje, ten to vyblokuje. Pohodě a nastává globální oteplování. Tak, pořadí hráčů máme modrý, žlutý, zelený, červený. A může přidělovat modrý. To je bývalý parazit, který nemůže už dělat vůbec nic. Skoro vůbec nic. Sám teda vůbec nic. Hleda, já za něj můžu něco dělat, nakupovat, pořizovat. Potom žlutej, to je tenhle ten parazit, ten bude řešit, nebude to řešit, ten už je přidělený, takže ten nedělá nic. Zelený má všechny bionty někde, všichni mají všechny bionty někde a navíc není žádný volný refugium, takže nikdo nemůže dělat nic. No. Přidělit, buď je navázaný, nebo všechny bionty jsou použitý. Tak autokatalytický hod se neděje, není kde. Darwinovský hod se děje, takže modrej, ten nemá, žlutej, ten hází 3 kostkama, jedna, 3, 5, jednička generuje žlutej katalyzátor, ale nemá červenou kostku, takže negeneruje nic, 5 může přehodit. Má 2 přehozy. To si teda pomohl. Ale může ten přehoz udělat jenom jednou. 2 kostky může přehodit a jenom jednou. Takže on se mu to zase zničí tohleto. Což mi nevadí, kam to jde do vesmíru. Hlavně, že on žije. Tak. Potom zelený. Zelený máme 2, 4, 5, 6, 7.
tak to není dobrý. Mám tady ještě nějaký přehozy. Dva přehozy. Takže dvě šestky si vemu. Přehodím je na něco jiného. Tak to jsem si vůbec nepomohl. Tak jednička, tam mi něco vygeneruje. To bych toho chtěl moc, nemám žádný červený chromozom. Takže jediný, co se stane, že vyblokuju jednu chybu za modrej. A potom dostanu dva, tři atrofie. Jedna, dva, tři. Tak už to nevypadá, že to bude žít. Mutace se vracejí do vesmíru. Mně se zdálo, že těch životů tady mám nějak moc a že se docela rozvíjejí. Už je to zase v pořádku. Tak další je tenhle ten. Ten má štědečko. Potom bude následovat další. Takže ten má 2, 3, 4, 5 kostek. Tak dvě jedničky. Nevygenerujou nic. 6, 5. Mě nezajímá pětka, protože mám DNA. Takže mě zajímá jenom šestka a tu vybloku. A ještě ji můžu zkusit přehodit. Tak já ji zkusím přehodit. Jednička. Takže trojice, jedniček. Aspoň něco. Dá mi to jeden červený katalyzátor. Tak. To by byl zelený všude. Tady už jenom červený. A to máme 6, 7, 8, 9, 10, 11. No, tak co tady máme? Jednička, jenom jedna. Já prostě nebudu bagrovat. Moment, ale ještě tady budu... Nebudu tady nic přehazovat, já nic přehazovat nemůžu. Takže si to rovnou vyplatím. Za jedničku žlutej, takže tři žlutý katalyzátory dostane červený. Tak. A teďka musím vyřešit ty chyby. Mám DNA, takže mě zajímají jenom šestky, to jsou dvě. Jsou to dvě, že jo? 5, 5, 5. Hele, 5, 5, 5. To je trojice, dostanu žlutej. A nemám tam ještě nějakou... Ty dvě chyby vyblokuju tady těma dvouma modrýma, takže se mi nic nestalo. Ty pětky mi dali bonus. 4, 4, nic jiného dalšího tady není. Tak. Takže další krok, pořizování. Takže modrej nic, žlutej, ten až potom, zelenej tady, mě zajímá nejvíc. Tak co tady s ním? Já jsem si brousil zuby na tu Dickinsony, ale asi si je nedobrousím, jak tak koukám. Ale času je ještě dost. Bych si mohl dobrousit. Že všechny mutace jsou ve vesmíru skoro. Ale to mi nevadí, já bych tam mohl. Navíc mám spóru, můžu nakupovat kde chci. A za jaký chci barvy. Tak já vůbec nevím, co chci teďka. Bych potřeboval hrát za červenýho nejdřív. Co já sakra chci? Tady mám takový nesmysly. Já vím, co chci, mám se na to zapomněl. Já si chci ukrást tady ten Beyond, takže červená královna. Ninja, já nemůžu se. Jo, můžu za jakoukoliv barvu, dobrý. Takže platím jakoukoliv barvu, jako žlutou, a používám červenou královnu a beru si ten jeho Beyond sem. Tím pádem jsem pohltil parazita, stal se z něj endosymbiont a konečně mizí ze hry pryč. To byl zelený, tady tím jsem hrál, tak. Pak je zelený ještě tamhle dvakrát. No to zase musím nějak... Mám HGT, mám, ale to mám tady. A to můžu použít i tam. Já bych použil
HGT a za to se platit nemusí, jo? Myslím, že ne. Takže já použiju HGT. To mám tady. Nemusím to mít v tamtom organismu, stačí to, jde to napříč všema. A můžu si přemístit svůj vlastní biont v aktivní řadě nebo z mýho organismu. Takže já si ho přemístím. Ale počkat. Můžu přemístit jeden. A chci to vůbec dělat? Já to nechci. Proč já bych to dělal? Já jsem si ho chtěl přemístit sem. Ale to já asi nechci, tak já to dělat nebudu. Tak já budu nakupovat teda. Mám teda málo katalyzátorů. Koupím si červenou mutaci, abych měl, můžu stát z těch tří, abych měl červenou kostku a vygenerovalo mi to něco. Tohle má víc schopností, to si vemu, jinak je to úplně stejný. Je to ribozomální RNA. Tak, to nakoupil jeden. A druhý, já to udělal blbě. Ne, neudělal vlastně. No ono to jinak nešlo. No a jsem tam sám, červený mi nepomůže. Já bych si to potřeboval teďka ještě vylepšit, abych měl tam DNA. Jenže nemůžu, nemám. No tak si můžu koupit další červenou, no. Tak si koupím... Tohle, že bych si koupil, tam je na nic. Tady to mi dává aspoň štít proti kyslíku, ale já bych potřeboval štít proti teplu spíš. No dobře, no. Tak já si koupím ještě tu červenou další. Asi tuhle. Tam mi dává víc těch štítů. No. Uvidíme, jestli to k něčemu bude. Tak to nakoupil tenhle, ten zelený, už tady nikde nakupovat nemůže. A protože, jo, parazit už je mimo, takže ten je taky mimo. A ne, není mimo. No teď je to zajímavý, jo. Tenhle ještě nehrál. Tady byl žlutý parazit, tenhle ten. Ten hraje, ale mimo pořadí, ten hraje až nakoupí všichni tady, ty biontí. Takže já jsem nakoupil, respektive pořídil jsem jeho, že jsem si ho vzal sem. Teď se z něj stal normální cizí gen, který by měl nakupovat podle pořadí. Jenže já už jsem za ním dávno. A přitom on nehrál ještě, protože byl parazit. Takže on asi přijde o ten tah. Takže on asi nebude hrát, bych řekl. Tak, takže červený, ten jenom tady, tady nic, třikrát může nakupovat tady. Jo, takže já tady můžu zaplatit si jakýkoliv, jestli jsem to dobře teda, ty mořský řasci, kde to bylo tady. A počkat, já mám 33 zelený, ale mám taky dva modrý. Takže bych chtěl moc, aby tady bylo ještě něco lepšího za tohle jenom, no to bych chtěl moc. Takže mořský řasy. Zaplatím jakýkoliv katalyzátor a pořizuju mořský řasy. Darwinovský život mizí. Extermofilní kondenzace se mění na mořský řasy. A zaplatím za to 3 zelený. Jednu modrou. Jedna modrá mi zbyde. A mutace se vracejí do vesmíru. Z toho vesmíru koukám. Jsem toho stvořil dost. Nebo stvořil. Tady jsou 3. Aktivní ještě. Tak je to červenýho, který právě teďka nakoupil, takže ten už je vyřízený, ale tyhle dva ještě nenakoupili. Tady si můžu vybrat, kam ho šoupnu. Já ho šoupnu na sporofit, tenhle ten přebytečný chromozom, ze kterého se stane orgán, a dá mi ochranu proti teplu, kterou normálně žádnou nemám, vlastně mám jenom tady tu jednu, takže dva mám teďka. Červený
bude dělat chaperona, který je mi k ničemu, a tenhle druhý jde zpátky, už se tam nevejde, s kompenzací. Tak a červený je na řadě ještě tady za toho, za kterýho ještě nehrál, takže za toho nakoupím modrý orgán, který se jmenuje Spory, který mi dává ochranu proti UV záření. Ale my máme sice ozonovou vrstvu, ale pak tam ještě může být událost, která ji ignoruje. Takže a to asi bude ignorovat i tohle. No to je jedno. Ta druhá věc by mi dala schopnost Červený královny, kterou teďka taky nepotřebuju, takže to je jedno. Tak. Ten nakoupil. Tím pádem je všechno vyřešený. Ještě bych mu tady měl dát značku, že je to taky makroorganismus a stavuje se na něj rakovina. A jde se teda dál. Resetnou se Dčka. Ra a re. Otočej se Bionty. Událost. Převrácení oceánu. Zase se aktivují jenom vody, ani je nemusím protočit. Že není co. Sucho. Mám ochranu proti suchu, tady nic. UV záření mě nezajímá, rakovinové hodně zajímá tady u těch dvou. Takže tady máme 2, 4, 6. Tak, jednička žádná, mám tady ochranu, nemám, takže mě zajímají pětky, šestky. Jedna chyba, vyblokuju, mám tady 3 ochrany proti chybám, takže tomu se nic nedělo. A tady je 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, to už známe. To se asi měnit nebude jen tak. Tak, a i ochranu mám, tak mě zajímají jenom jedničky, to mi generuje jeden, takže třeba modrý, ten nemám. A pak mě zajímají šestky, to jsou 2. A ty vyblokuju v klidu, mám tady ochranu 5. Nastavení pořadí hráčů. Jo, já jsem počkal, to jsem to ještě nedořešil. Ze spoda se tvoří prostředí. Po dlouhý době se tady něco taky objeví. Oceán ozářený UV. Zelená a 2 modrý. Ale já myslím, že tady už mám dost těch organismů, že víc už bych jich nezvládl. Ale zase bude dobrý, jestli tady mám jeden biont. Že bych ho tam mohl šoupnout, aby něco vygeneroval možná. Tak, no a to je z události všechno. Pořád je oteplení. A pořadí hráčů je teda červený, zelený, modrý, žlutý. Přidělení červený může přidělovat. Přidělí se kam jinam, nikam jinam nemůže. Autokatalytický hod se za něj hned provede, protože tyhle ty všichni ostatní už nemají co přidělovat. Takže můžeme za 2 hodit. Paraziti už taky nejsou. 6 a 3 je teplo, takže trojka něco vytvoří, šestka něco zničí a dostane to červený. Darwinovský hod. Začíná červený. Červený je tady. Už není. Tady už je velký. To můžu dát rovnou takhle blíž. To už je makroorganismus.
Takže na něj se to nevztahuje. Takže musím jít jenom na zelený, to jsou tyhle dva. Tak začnu dáme 2, 4, 6. Tak jednička mi vygeneruje 2 zelený. Konečně se něco děje. Tak a potom přehodit nemůžu nic. No pak se dějou 2 chyby. Ty se mi vůbec nelíbějí, protože to znamená 2 atrofie. Což je přesně ono, jak jsem, no i když teď by mě to nezachránilo, kdybych si vylepšil tu mutaci, což jsem nemohl. Kdybych si ji vylepšil, abych měl DNA, zabíjeli mě jenom 6, takže by mě stejně zabili. Takže i kdyby to šlo, tak by to dopadlo úplně stejně. Tak potom další a poslední Darwinovskýho. 2, 4, 5, 6, 7 kostek. Ať mě to nepozabíjí. Nic mi to nevygeneruje, nemám zase červený. Tak, jsou tam 2 chyby. Já můžu jednu přehodit. 2 můžu přehodit dokonce. Se mi zase nepovede, to už vím dopředu. O, zázrak se stal. Takže mám jedničku a trojici. Jednička nic, trojice mi dá aspoň. I když nic nemám, tak červený katalyzátor. A dokonce žádná chyba po přehození. Takže já jsem to přežil. A to je konec Darwinovských hodů. Teďka můžeme pořizovat. Červený pořizuje tady. Tak ten si pořídí zelený poslední orgán. To jsou filoidy. A protože pořídil všechny, tak mořský řasy se odhodí orgány a vylezou na souš. A stane se z nich mech. Tenhle teda už pořídil. Tak ještě pořizuje druhý červený. Tenhle ten. To je chaperon? Ne. Nulur proteiny. Můj oblíbený chaperon to není. Tak, a ten si pořídí ochranu proti suchu, samozřejmě, takže zaplatí žlutý, koupí si chráněné průduchy, aby ho neohrozovalo sucho. Neohrožovalo sucho. A protože jsou tady 2, ten už teda nakoupil, organismy na suchu, který sdílej potravní řetězec stejný, tak se to musí přepočítat. A počítá se počet červených a žlutých orgánů, a teďka nevím, jestli i biontů. To se podívám ještě do pravidel. To bude někde makroorganismus, orgány, počáteční úroveň potravního řetězce. Od nejnižší jasně. Přeskupí se dle H6. Takže H6 je tady. Tak jak se to přeskupí? Se vždy objeví na spodním úrovni řetězce. Takže my jsme teďka na úrovni rostlin. Na konci každé pořizovací fáze přesuňte bionty úrovně potravního řetězce dle rychlosti metabolismu s tím, jasně. I rychlost metabolismu je rovna počtu červených a žlutých chromozomů makroorganismů, včetně systémových červených a žlutých chromozomů. Aha. Takže jde jenom o chromozomy. Červených a žlutých chromozomů makroorganismů, včetně systémových. A teď makroorganismus má orgány. No nevím, no teda. Já bych řekl, že by tam mělo být napsáno součet
orgánů a systémových chromozomů. Tohle nejsou chromozomy. Takže já to sečtu tohle a tohle. A bionty se tam nepíšou vůbec, ale to jsem chtěl hlavně vědět. Takže tenhle má 3, 4, 5, 6, 7 a tenhle má 1. Žlutý plus červený. Takže tenhle je lepší, takže z toho se stává bíložravec. A tohle to je pořád rostlina. Tak. Tak když jsem to skončil, jasně to díky tomuhle vidím, červený pořizování. Červený další už tady pořizovat nemusí, to tak vidím podle toho, jestli je otočený nebo ne. Takže pokračuje s pořizováním zelený. Tady nic, tady a tady. Tady mě to zajímá víc, tady to víc žije. Tak, on chce vytvořit nevím co, protože asi teda nevím. On má od každého jednu a červenou nemá vůbec. Takže červenou nemá vůbec, to je Dickinsonie. Teď bych potřeboval hrozně moc, já chci něco levnějšího. Co je tady levnějšího? Ramenonožci. Že bych zase šel na ty ramenonožce. Nebo úplně stejně silný jsou tady ploštěnci. Já spíš půjdu na ploštěnce. I když počkat ramenonožci. Všichni mají hrozně moc, ty jsou lepší, tyhle ploštěnci, zkusím tohle. Takže já mám zelenou, tu nemusím řešit. Potom modrou, taky už nemusím řešit. Žlutou nemusím řešit a potřebuji vyřešit jenom dvě červený. Tohle bych si mohl vylepšit. Červenou. Jenže pak si stejně potřebuji koupit ještě tam. No, to vyřeším. Tak už vím, proč jsem mohl jít tím HGTčkem sem, abych mohl víckrát pořizovat. Ale já to vyřeším i tak, takže já si tuhle tu vylepším. Calvinův cyklus si vylepším na... Ježišmarja. Stomatolity, který ale začnou útok kyslíkem. To mě tady zase povraží. Sám sebe, to tady zabijím. A to byl zelený. A ten kyslík je koncentrace 2, protože mám dva zelený. Ve vesmíru. Tady to vyblokuju. Tady to vyblokuju. Tady to není vesmíru. Takže to je v pohodě. A teď potřebuju, a to už mi je jedno, protože teď hraje zelený tady. Ale potom bude hrát ještě žlutý, ten je tady. A potřebuju, aby koupil další červenou. Tamhle může koupit za 2. Takže já teďka bych potřeboval utratit jenom jeden. A nebo vůbec žádný, protože já potom budu potřebovat. Já nebudu utrácet radši žádný. Protože když se stane, když já se sem dostanu a nebudu mít vydělaný žádný katalyzátor, tak i když bych měl tu kostku zelenou, tak já bych nemohl přejít na toho živočicha. Takže já nebudu kupovat nic. Zelený už skončil. Modrej, nic. Žlutej. Ten si tady koupí. Ten si tady moment. Žlutej. Si může koupit zelenou. Ale já zelenou nechci. Já chci červenou, když si koupí. No, teď udělám to tak, jak jsem myslel. Takže koupím si tady tu červenou. Endospory. Tak. A to je... Takže modrá, zelená, žlutá, dvě červené. Tak teď už bych mohl přejít na ty ploštěnce. Ale zase mi na to nevychází ten krok. A to je teda konec kola. Můžu jít dál. Takže resetnu Dčka. Refugia, rakoviny. Otočím pořizující bionty. Tyhle už jsou.
další událost. Kryogenská sněhová koule, všechno zamrzne. Tak teď není aktivní nic, ale mě to nevadí. Začne být sucho. Štít proti suchu mám, tady mám taky, takže nic. Kyslík o hodnotě 2. Vyblokuju dvouma. A ochlazuje se. Počet, teda pořadí hráčů. Modrý, červený. A zelený přiděluje. Tady nikdo Bionty nemá, tak koukám pořád. Kromě červeného. Takže všichni už, a ten tam chce bejt, všichni už přidělili, paraziti nejsou. Takže autokatalytický hod jenom dvěma kostkama. 3-6. Zima, trojka neuživuje. Šestka ničí, takže červený jde zpátky s kompenzací. Darwinovský hod, to tady máme dva. Takže 2 a 4, 4 kostky tamhle nahoře, fotokarboxylace. Tak, máme tam dvě chyby, to jsou akorát dvě atrofie, ty s tím nic nenadělají, takže dvě kompenzace. Tomuhle nebyl život souzen. Fotokarboxylace končí a tady 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jestli mi to teď poumírá, už jsem připravený stvořit nějaký ten mořský život. Vypadá to dobře. Zajímají mě jenom šestky. Jenom jedna šestka je tam, ještě ji můžu přehodit. Takže já ji přehazuju. Dobrý. Tak, dvě jedničky. Mi generuje červený za každou jedničku, takže 2, 4 červený. 1, 2, 3, 4. A trojice, čtyřky tady mám. To je jedna trojice, potom tady už nic není. Takže ještě jeden za trojici, jeden červený katalyzátor. To bylo celkem dobrý. Další dečko už tady není. Tak můžeme pořizovat. Tak, zelený. Tady pořizuje, takže zaplatí jakýkoliv. Třeba červený. A stváří život. Makroorganismus. Takže ztrácí dečko, ale získává rak. Jako rakovina. A stváří ploštěnce. To je zelený teda, který už se otočí. Tak je ve vodě, takže ten je mimo těchlech. A mitochondrie, ochrana proti rakovině, zajímá mě jenom šestky. Tak. To byl zelený, který už dál nikde nepořizuje. Pokračuje žlutej. Žlutej pořídí... nepotřebuje nic, takže si koupí, co se mu zachce. Třeba řiď. Koupí si řiď, ať má ploštěnec. Nějakou zábavu. Tak. To byl žlutej, potom modrej, nic, červený. Červený je tady. Ten bude nakupovat samozřejmě. Za modrej si nakoupí pil, který mu znova dává další ochranu proti suchu, kdyby náhodou nějaký orgán přišel. To byl tady, pak ještě jeden, ten si nakoupí tady za žluté chráněné cévnaté kořeny. Tak, už je taky na maximu. Tak, ten už taky příště nic kupovat nebude. A
To byl teda červený, nic dalšího tady nezbylo. A ještě bych měl přepočítat tady ty, má hodnotu 3. Tenhle má hodnotu, jenom tady těch systémových žlutých má 3, takže ten bude vždycky vejš. Tak, můžeme resetnout refugia, Dčka už tady nejsou. Otočit pořizující bionty, to budou teda už jenom tady. Tyhle ty sice taky by mohly pořizovat, ale nemají co, takže zbytečný je otáčet. Událost, už se to blíží ke konci. Mackenzínská čedičová záplava. Oceán se aktivuje a pevnina se neaktivuje. Tak, radiace spálí jednu manu v refugiu. Zespoda vznikne nový prostředí. Hydrotermální průduch. A tam máme žlutou. To je chráněný proti radiaci, proto jich je tam hodně. A to je ten můj oblíbený, kde je strašně moc man. Ale nikdy jsem tam nebyl schopný něco pořádného vyrobit, protože se oživuje jenom na jedničku. Tak, extrémní teplota hodnoty 1. To nás nemůže ohrozit. UV záření nás nezajímá, máme ozonovou vrstvu a dvojnásobný globální oteplování. Pořadí hráčů bude od zeleného přes žlutýho a červenýho až k zelenému. A při přidělení. Modrej nemůže přidělovat, bývalý parazit, žlutej nemůže přidělovat, bývalý parazit. Tak červený může přidělovat a ten půjde. Teď je otázka, kam on půjde. Je teplo. Takže je jasný, že půjde sem, protože tady je až 1 až 4 oživuje. A protože chce ještě něco vytvořit, i když už nemá čas, tak to tady zacpe pořádně. Už má všechno nakoupený, už mu to k ničemu není teď. A on se tam přifaří zelený a ten to tam docpe. Tak, takhle to nechám. A zelený, ten tam přilítne a docpe ty dva enzymy. Tak. A můžeme jít rovnou na autokatalytický hod. A to máme s 6 kostkama. A teďka 1 až 4 mě zajímají, jinak mě nezajímá nic. Tak, no to je pěkný teda. Takže oživím 1 manu ze 2. No tak to je pech. 4, 5 a 6. To není možný. No já bych, jelikož tamhle už... Já stvořím ten život rovnou. Takže, kdo tady vede? Vede tady... Teďka zase nevím, jestli ty enzymy se do toho počítají, i když není spor. Takže zase do návodu. Sporná refugia. Kde pak jsou sporní refugia? No tady asi ne, když už je tady konec. Mohl bych se podívat. Ne, do glosáře se dívat nebudu. Tam to určitě nebude. Sporná refugia. Vím, jak se to jmenuje, ale nevím, na jakým je to tady. Pokud je tam víc než jedna barva biontů, budeme jim říkat rivalové. Rival, který má na refugiu nejvíc enzymů a uspořádané many. Takže se to počítá dohromady. Takže tady je jasný vítěz červený. Takže červený vytváří život. Se rozhod. A je to TNA templát. Zajímavý život. No, to je všechno. Dostane Dčko. A já můžu pokračovat. Darwinovský hod. 2, 4, 6, 7.
2, 4, 6, 7. No, tak ten může zase jít. Jednička, modrý katalyzátor vygeneruje. A trojice, šestek, takže další modrý. A trojice, trojek, takže další modrý. A potom tam máme ty tři šestky, to jsou tři chyby. Takže jednu vyblokuju, takže dvě chyby. A já zničím tady ty dva modrý, teda já už neumím barvy. Zelený, takže dostane kompenzaci dvou. Tak. A můžeme pokračovat na sedmičku. Pořizování za otočený bionty. Modrý nic, žlutý něco, jo. Žlutý potřebuje zelený, takže zelený veme. Koupí si žaludek. To byl teda tenhle žlutý. Víc žlutých tady není, potom červený. Červený je jenom tady. A tady už je neřeším. Takže tady, co on tady může dělat? No. Může si koupit z aktivní řady nebo z odsaď, kde nic není, z pobřeží. Takže on si může koupit jenom tamhle, tu zelenou mutaci. Tak on si ji teda koupí, no. Co jiného tady má dělat. Trávící enzymy. Srstane tu zelenou, který jsem se zbavil. Jako, no, ona je potřeba, no. Tam na to už nemusím ani koukat, to asi už tady nestvořím. Kdybych stvořil v jedné hře 4 makroorganismy, to by byl asi rekord. Tak. Můj rekord teda. No. To byl červený. A pak pokračuje zelený. A zelený má tady ten jeden krok. On to přežil. On to dokázal. Ale proč se mu nezahodil tady ty? To jsem měl přece odstranit všechno. Když už je to ten makroorganismus. Tak. Tak kde jsem to skončil? U zeleného, který pořizuje. To je tady. A on si pořídí. Třeba by žlutý a modrý. Ani jedno nemá, takže si máme dvojici a pořídí si třeba srdce. No, tím pádem pořídil, vyřídil a je konec. Takže další kolo. Ne, to není ještě, to je resetovat Dčka, to je tady. Už mi zase dochází katalyzátory. Resetovat všechny ostatní. Nic, otočit bionty. Tady vlastně nemusím. Tak. Událost teď. Aha, ještě je tady dost. A zrezavění oceánu. Následný otřes. Takže tohle to mi to tady zničí konečně. Tak už jich tady tolik nebude, když jdou dvě najednou. Rozpad Pangy. Tak tohle to můžu hodit. Bude zima, takže to můžu překrýt to teplo. Nepotřebuji dělat počet, tak a teď to aktivovat vodu, protočit, aktivovat pevninu, protočit a sucho, to mě nezajímá, ten je ve vodě, tyhle ty mají ochranu proti suchu, ze zhora se tvoří dvoje prostředí, už je tady jenom jedno. Jílové haldy, ale tak jsem se přece dočkal. Tak ještě dvě modrý. Potom kyslík o hodnotě 2. Tady mám spoustu.
Tady to je v pohodě, ale tohle v pohodě není. Protože tady mám kyslík o hodnotě 1. A jedna atrofie se mi stane. Tak to je pobřeží. Vrací se mutace do pobřeží. Potom tady máme, ze spoda se nám tvoří jedno prostředí, tady už není. UV záření nás nezajímá a ochlazování. Pořadí hráčů bude zase modrý první, červený, zelený, žlutý. Modrý bude přidělovat nic, červený. Ten má všechny bionty. Kde má ten čtvrtý tady? 1, 2, 3, 4. Takže nic. Zelený má 2. Takže tam samozřejmě jde. Aktivuje Fugium. A žlutý nic. Autokatalytický hod 4. Tak jednička, takže jedno jsem oživil. A špatný jsou 6, takže jsem jedno zničil. Takže zelený dostane modrý katalyzátor. Refugium je použitý. Darwinovský hod. Dčko tady má jenom tenhle. To jsou 3. Jedna, 4, 4. Jednička mi vygeneruje 1 modrý katalyzátor. No ne, jinak se nic nestalo. Tak, a pořizování. Modrý nepořizuje, nechce. Červený chce. Červený chce něco pořídit. Jelikož je z pobřeží, takže může ze všech. Ne, nemůže tam, to je taky neaktivní vesmír. Takže může tady z těch 3, takže tady z těch 2. Kdyby si koupil trávicí enzymy, dostane zelenou, cytochromy dostane žlutou a dělení. To by se mi hodilo, takže já chci žlutou. Koupím cytochromy. Zvýšíme to štít proti teplu, dáme to schopnost dělení a HGT. Tak to byl červený. Víc červených tady neřešej. Potom bude zelený. Ten bude řešit jenom tady. Ten si nakoupí... Doufám, že jsem minule tady za toho zeleného nenakupoval odsaď. No to uvidím potom na videu. Takže tady ten si koupí modrý. Co on potřebuje víc? Štít proti teplu má 2 a štít proti kyslíku má 3. Takže proti teplu, jo, takže modrý. To jsou inkubační kokon. Takže koupil si inkubační kokon, to byl zelený. A poslední, dál už tady není, že jo? Poslední žlutej, to je zase jenom tady. A ten koupí za 2. Protože chce žlutej. Koupí krevní pigment. A jelikož už má všechny, tak přechází, tak všechny orgány zase ztratí. Přechází na sucho. A je z něj žížala. Takže já jsem vytvořil žížalu. Mitochondrie, ochrana proti rakovině. A musím přepočítat, protože jsem na stejným potravním řetězci jako mech. A to nemůžu být. Takže to musím přepočítat. Tenhle je mega silný. Takže kdo? Tenhle ten má 3, 4, 5, 6. Hodnotu 6. 6 systémových chromozomů, orgány žádný, takže hodnota 6. Mech má 4. Ne, počkat, bionty se nepočítají, takže mech má 2.
Takže Mech je furt dole, já jsem vejš. A 6 a tenhle má kolik? 3, 4, 5, 6, 7. Takže tenhle ještě vejš. Jo, takže furt je to v pohodě, každý je na nějaký úrovni řetězce potravního. Kdybychom se tam nevešli, tak by někdo musel umřít, mám takový dojem. Tak, to by bylo pořízení, takže já můžu jít zase na další krok. To už bude asi poslední. Takže resetnu Dčko. Resetnu tady Refugium. Otočím pořizovací bionty. A můžu jít na tu poslední událost. Oscilace oběžné dráhy. Takže vesmír, který má většinu mutací, se aktivuje. A potom až pevnina, která má taky hodně mutací, protože byla zaseklá. Tak potom z radiace v osíle 1. Tady se nic nestane, protože je to. Chráněný jílový haldy zase dostanou zásah. Extrémní teplota v hodnotě 1, to nás asi nikoho. Ale jo, ohrozí to tohodle. Je, zrovna chtěl nakupovat dvakrát. Měl mutaci, kterou už nemám. Vrací se to sem do pobřeží. Ne, špatně. Zase bych se okradl. To není kyslík. To je teplota. To je v pohodě. Teplotu vyblokuju tady. A ještě tady dokonce. Takže dva štíty a přitom útok jenom za jedna. No, tak to je dobrý. Tak, rakovinový hod, ten se hází za tyhle tři. Takže můžu začít. Tady je to pořadí opravdu nezávislý. Tady je to jedno. Takže z 4 kostky zažížaly. No. 3 dvojky, to nic nedělá, ale jedna jednička u rakovinového hodu generuje jakýkoliv. Takže tohle je zelenýho. Bude on vůbec něco chtít? Jo, bude. Bude chtít žlutej. Tak. Takže akorát na tom vydělal. Tak potom tady 2, 4, 5, 6, 7, 3, 6, 7. Tak já tady ochranu nemám, tak mě zajímají 5, 6. 5, 6, to jsou dvě chyby, ty vyblokuju modrýma v pohodě. Jednička žádná, takže nic se taky nestalo. A tady to bylo 10, mám 2, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Tak tady ochranu mám, takže mě zajímají jenom 6. Jednička žádná, takže 6, ty jsou 4. Ale to vyblokuju, štít mám 1, 2, 3, 4, 5. Takže nic se nestalo. Tak. Nastavení pořadí hráčů. Modrý, červený, zelený, žlutý. No, úplně stejný jako minule. Já jsem si říkal, jestli se někdy stane, že to pořadí hráčů bude úplně stejný jako minule. Jako logicky musí být. Takových kombinací tam zase není. Přidělení. Modrej. Jako máte někdo bionty? Nemá. Tak se nemůže nic přidělovat. Mohl bych se maximálně přesunout i nám. Ale to je zbytečný. Do jílových hald. Teď je zima. No. Ne, to už je zbytečný. Tam zůstanu. Tak, to katalytický hod, takže 4 kostky. Oživuje 1. Zelený dostane. Takže oživím 1. A 6 zabíjejí. Žádná neumře. Tak nic, no. No to je vlastně všechno. Potom Dčka, to je 1. 2, 3, 4 kostky zase.
Tak to máme 1, 2, 3, 6. Jednička generuje modrej. 2, 3, nic. Šestka je chyba, tu vyblokuju. A ještě ji můžu přehodit, takže já ji přehodím. Trojka. Takže nic. A pořizování. Modrej nepořizuje, červený. Tady pořizuje a může pořizovat dvakrát. Jeho poslední věc, co může udělat. Dvakrát něco pořídit. To už život stvořit nemůže, protože na to v životě mít nebude. Žlutá. No, na to, to nejde ušetřit. Na to má moc málo všeho. Ale aby tady jenom tak nezahálel, tak on si pořídí něco třeba tady. Žlutou mutaci. Reverzní citrátový cyklus. A může ještě jednou, protože má schopnost dělení, tak si koupí tady tu modrou. Ryboswitche. Tak. To byl teda červený. A pokračuje zelený. Zelený je tady. Ten si koupí samozřejmě to, na co si brousil zuby. Chráněné vzdušnice, ochrana proti suchu, bude mít žížala. To byl zelený. A červen, žlutý, ten už si nekoupí nic, protože mozek je za červený katalyzátor a hydroskelet je za žlutý. To on nemá. No, a to je konec hry. Já jsem teda stvořil 3 makroorganismy. Všechny 3 na suchu, to se mi ještě nepovedlo nikdy. A ještě jsem tady měl naživu jednu bakterii TNA templát. Takže docela dobrý. Tak a potřeboval jsem v těch, abych měl suchozemský vítězství, potřebuji oba bionty, se kterýma jsem začínal, což v tom organismu, nebo v, no je to organismus, no, v tom živočichovi, což mám, takže mám suchozemský vítězství. Takže dobrý. Tak se zatím mějte, zase příště. Čau.